Pať, pať, pať. Tak, skutí od toho a půl je od toho, napít se čaje, rychle. Jste přímo v přenosu, výborně, výborně, zdravím Tomáše Cirkovského, zdravím Nikolču, zdravím vlastně všechny, co se dorazili na tento stream, hlavně zdravím všechny ze záznamu, co to nestíhají, co mají zprostu práce nad hlavu takzvaně, Zdravím vás u dnešního klasického reakčního streamu s mým reakčním psem. Jsem váš oblíbený TikTok reakční streamer. Dneska to pojedeme na pohodičku, mám pěkný tričko, jo, takový autentický, autistický. Než se dostaneme na hlavní téma tohoto streamu, a to jsou Shopaholic Adder versus Vši, jo, Horčina má takový problém, tak se na ně mrknem. To bude paráda, to se zasmějeme, tak to vidíte, to, klasický standardní Legrando le Grando. grando Zova pro ty z vás, co tady jsou poprvé, jsou tady nově a neví vůbec nic o světě, o životě a tak dále. Já jsem Pstruh, tež nechvalně známý reakční youtuber a Stroskotanec a tak dále a tak dále. A než se dostaneme na hlavní téma tohoto streamu, já tady vždycky mám takový krátký reakční zprávy, co se stalo během týdne, tak nějak se na to mrkneme, hezky se na to podíváme, uděláme si tomu krátký rozbor, zhodnocení a tak dále. Potom přejdeme teda na hlavní téma streamu a závěrem bude nová, ne anketa přímo, ale spíš jako taková věc, budeme tady mít tier listy, to je takový stream materiál, máme tady tier listy, dneska to je takový pro ty gamery starý, že jo, prostě dosádský hry, jo, pro ty z vás, kterým je nad 58 let, tak to určitě oceníte, no a jak budeme mít hotový title list, tak standardní reakční šachy. Takže, já se tady napiju zeleného, teda pardon, černého čaje abych dočerpal energii, dominanci a tak dále. to je, to je prostě takový ty věci, se kterými jste zkrátka u mě smířený. Jo, je to perfektní, skvělý, energický čaj. Dobí mě to, uh, je to s nějakým bergamotem, což je něco jako když citron opíchá pomeranč a z toho se zrodí nějaký jiný plot, tak je to něco mezi tím, pro ty z vás, co by chtěli se jako zkrátka obohatit, že jo? jo. kdybyste chtěli třeba nějaký rady skrz bylinky, tak vám klidně dám radu. Jo, dneska jsem hočně říkal něco o bylinkách, jo, protože ona dělá nějakou specialistku a sama koukala, jak znalý světa sem. Takže kluci, já to nebudu zdržovat, let's go, máme minutu streamu a jdeme na reakční zprávy. A pro ty z vás, které by zajímala dnešní dranghra tedy napíse, když se něco řekne. Dneska to máme hodně specifický, dneska to mám velice krásný dranghra, hra, když se zmíní jakýkoliv živočich, včetně broučku a jedno buněčných organismů. Takže když se tady bude mluvit klasicky o tom, že si běžaný krysa, tak se pije. Jo, jakýkoliv zvíře, prvok, vole, mrlš, hlavonož, ty vole, úplně všechno, co je zkrátka nějakým způsobem živý, ať už pod mikroskopem nebo prostě klasicky viditelný normálním okem, jo, nějaký mamut a tak dále, tak se pije. A jdeme na reakční zprávy. Protivovratce. Hele, protivovratce, když už jsem se vrátil já. Byl jsi ten jediný člověk, který držel Blackwood tvrdý. Teď ho aktuálně drží tvrdý maximálně Charlotte. Ovšem, trošku jinak. Zpráva číslo dvě. Tyson versus Jake Paul. No, nevím, jestli kluci si to tuknou. Teď jsem viděl nějaký fiktivní video českého youtubera, který tvrdil, že Mike Tyson musí zbnout na 75 kg, aby to Jake Paul s ním vzal. Hele, jestli k tomu zápasu dojde, no, jako přiznávám, že Jake Paul je relativně šikovný klučina, jo, na ty leta je šikovný, v rámci možností má možnost, jakoby, jak trénovat, tak na co se na to připravovat, ale kurňa, Tyson je Tyson a i když mu je 57 let úctyhodných, tak to v sobě má a jestli bude trénovat, zase najde na ten modus, co on umí, jako když trénoval na zápas někdy 2-3 roky zpátky, tak ho zabije. Normálně ho zabije. Jo, takže nějak, tak jsme tady takhle dali klasicky, jako slušně. Pak tady mám zprávu, Set Účastnice Kleše, taková ta potetovaná, znáte to, typická holka s psychickými problémy. Říkali jsme to na mém Discordu, připojte se na můj Discord. Když je holka potetovaná, zvlášť někde v oblasti obličeje krku a má hodně piercingů, značí to, že tam jsou nějaké predispozice pro psychickou nemoc. Netvrdím, že Set má psychickou nemoc, nicméně horčina hodila výsledek na Instagram svého hubnutí. Ano, chválíme, paleček nahoru z si výrazně, je to vidět. Nicméně, dle mých respondentů na mém Discordu, včetně mě, si myslí, Myslím, že si byla lehce mrdatelnější, když si byla silnější, ale samozřejmě to je věc vkusu. Další zpráva, tch, tentokrát trošku vtipnější. reakční vyhrožování. Šest let jsem měl klid kluci, šest let jsem netočil, šest let pohoda, jo. V době, kdy jsem točil, tak nějaký reakční vyhrožování mi vlastně chodilo tak nějak denně, dvakrát, třikrát. Pak to začalo chodit teda i mým rodičům a mým blízkým a partnerce a tak dále ty, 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 kluci, ty, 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 Ale přišlo mi tady klasický ráční vyhrožování, já ho tady přečtu. Jo, od nějakého Ervína Broučka, jo, hele, Ervín Brouček, když se někdo jmenuje Ervín, pravděpodobně to bude nějaký romák, jo, rubídek takzvaný, ale, nic proti chlapcům, koukal jsem se na něj, na jeho profilovku, vypadá jako typický uživatel pervitinu a my si tady přečteme jeho krátkej, skvělej dopis, teda na Instagram zpráva. Dávej si pozor, teď koukej na auta, co projedou, na to, jak dlouho si držel. Piču. mluvíš moc hovna. Dávej si pozor, ať nejsi nahatej v lese. <těk> <těk> Jestli mě bráško, chceš někdy uníst? počkej, prosím tě, laskavě, až budu vysekaný, protože když nechceš svlíknout v lese, já chci prostě být líknutý, krásně vysekaný, protože nemám 25 cm bambitku, aby to bylo prostě dobrý, takže chci mít aspoň tu formu, jo? Jako jen tak. Nicméně, abych to tady vzal vážně, jestli takovéto zprávy píšeš i ostatním, tak bacha, bacha na to. Je to paragraf 353, vyhrožování, rok odnětí svobody a v případě, že by to někdo mm, citlivější povahy, nějaký udavač, řešil a udal tě za to, jo, já tě za to udávat nebudu, já chápu, že jsi to myslel jako vtip, tak synku, může se v klídku a jasně stát to, že zkrátka ti zabaví telefon do, zjistí, že to píše kde komu a ten trestík možná bude vyšší. Takže opatrně ochu, bacha na tady ty věci, zkrátka, Máš štěstí, že jsi to napsal mě. Jo, já jsem na tyhle ty věci zvyklý, takže já jsem se tomu jenom zasmál, dal jsem to přečíst psovi, ten se tomu taky zasmál, jo, takže asi tak. Další zpráva. Hm. Zoufalý TikToker chce do Pamatujete si příhodu, kdy mě jeden nejmenovaný, ani ne kolega z práce, protože on se tam objevuje jenom na takovou výpomoc, jo, taková ta práce, co zvládne i mrzák, co má jenom řidičák. Tak tam přišel, Natočil potom, uh, potom co mě uviděl, tak nejdřív so, úplně se úplně zhrozil, vykulil v oči, a Jirka Král, jo, tak zná, znáte to klasicky, jo, tak jak to Jirka umí. Hele, úplně frajer se posral tohohle z toho a bum, natočil potom 10 minut, potom co se tohle odešel, na mě natočil TikTok, kde mi strašně naložil, že chodím do práce, že chudák pracuju, abych nezemřel, hlady. No. Koblížeka jsem si odchytil v realitě, chytil jsem mu pod krkem, stáhl jsem mu dolů, vole, že jsem mu to za sračky, prostě klasicky reakčně, tak jak to chlapi řešej. Jo, prostě musíš někomu hned napálit, jo, ale já jsem mu nenapálil, já jsem to vzal slušně. Hele, borec video smazal a teďka pozor, teďka točí frajer výzvy Clash of the Stars, že ho tam chce, že tam chce, vole, že chce snake se, že chce zápasy s takovýma taškama. Siru, já ti slibuju, slavnostně slibuju, že ti to u Clash e domluvím, pokud ty zví, už má teďka 30. den v kuse výzvu, jo, pokud ty výzvy vydržíš dělat 365 dnů. Pokud budeš mít 365 denní strike, uh, strike, streak toho, že budeš dávat výzvy na frajery, věř mi, já se tady slavnostně zapřisahám, že já ti ten domluvím. Jo, no stress ale budu chtít 80% z tvých výdělků z toho zápasu. Vzhledem k tomu, že jsi totální nula a niemand ani do tě nezná, dostaneš 10 tisíc, tak mi dáš osmičku z toho. takže tak. Další zpráva. Reakční pokuta 2,5 tisíce. Kluci, za používání telefonu. Na telefon jsem si vole dával bacha většinou, respektive jsem psal vždycky jenom takhle za klasicky, že jo? protože he, lepší kluci psát za jízdy a držet takhle volán a sledovat se cestu, jo, než to mít takhle dole jak canka vole a čumět na zem. Takže, hele, měl jsem v telefon, odchytili mě policajti, bum, minimální trest 2,5 tisíce. Loni jsem to ještě ukecal na 2 kila. Teďka minimální trest je vyšší, jo, je to smutný, ty ale myslím si, že pro běžného pracujícího člověka 2,5 tisíce je de facto, volé půl měsíce života, jo, na jídlo, takže ty vole jako, hele, ještě, ještě, že jsem zaroben <laughs> a nějakým způsobem jsem to přežil. A ano, a čtyři body, a čtyři body, takže už mám celkem šest a... Když získám dalších šest, pořídím si kolo, jo, a budu full time streamovat, protože nebudu moc chodit do práce, jo, prostě když se žijíš volantem, vole, není to jak v Německu, nebo někde jinde, kde i když tě zabaví řidičák, tak stále můžeš vykonávat svoji práci, takže jsem dostal klasické reakční pokud dva putíce, byl jsem poučen, zbytek týdne jsem telefon za volantem nepoužíval. Takže evidentně vyšší taxa za pokutos dává smysl. Jo? A vyhola tady ještě není a děkujeme Lotrovi 311 na Solárko. Dneska jsem na Solárku nebyl, vidíte to na mě hned v lednu. A jdeme na předposlední reakční zprávu. A to je reakční youtubeři pokouřili návrat Benatara. Teda návrat Benatara. Hele, Kluci mu dali totální hulbu, ty vole, Benatar si stěžoval, že jo, jeden z nich pokousal, myslím si, že to byl Rady, jo, nejsem si jistý, to byl takový jako typ. Normálně ho všichni, ty vole, pokouřili za ten jeho skvělý návrat, za to jeho skvělý úžasný video. Pecka bomba, jsem moc rád, že jo, mě nikdo nepokouřil, mě nikdo nepodpořil a víte proč? Protože nechci. že jo, nejsem prase. A když už teda se nemůžu jakoby takzvaně přisát někomu na cecík, abych se vypromoval, tak jsem se chtěl promovat TikTokem. No jo, ale TikTok taky na mě udělal takhle vztyčený prstandos. Normálně mě seknul ty vole. měl jsem teďka úspěšný TikTok, no, kde jsem zmínil si psychický psychické problémy a to, že mu naložil vidrail. Zmínil jsem tam, že vidrail má víc estrogenu než testáků. Zmínil jsem tam, že si je panic a že kdyby mě vyhlásil vidrail, tak by se zahrabal pod hrob. Tohle to byly jediný tři věci, co tam byly lehce ofenzivní. TikTok to vyhodnotil jako za šikanu a obtěžování. Strikando jsem dostal klasický TikTokový, jo, normálně mi to zablokovali, ty vole, out of nowhere, že jo? A to je zajímavý na TikToku, ty dostaneš napomenutí, normálně prostě napomenutí, vole, že jsi prostě chcanka a tak dále a tak dále. Super, skvělá věc, mě to úplně tak jako nevadí, ale dostal jsem napomenutí, že jo, takže prostě jako po ten kanál můžu přijít. Jenomže ty to nikde nevidíš, ty nikde nevidíš u svého profilu, ale takhle třeba červený kolečko, jo, že seš nějaký hrozbě. Ale co TikTok udělá? To do je beti dosahy, jo, nikomu nedoporučuje tvoje videa. Já jsem vypálil, vole, TikTok na MG Fitmana, měl jsem tam 20 komentářů, měl jsem tam interakce, ale views úplně mizí. Normálně zašlapaný TikTok do země. Jo, ten při těch komentářích by dneska udělal 20, 30, 40k, bum, drží se kolem pěti. Takže jako, hele, TikTok, cankodní platforma, ale potřebují, znáte to, jo, takže schutí do toho a půl je hotovo. No, ještě bych tady chtěl zažebrat. Za lajky, klasicky 333 lajků, pro ty zvlášť, co přišli pozdě, chlastací hraje, když se zmíní nějaký zvíře. A když jsme u těch zvířat, tak mám tady poslední reakční anketu pro 4% a pro ženy, hlavně pro ženy, nebo pro nějaký typy sexuály, OK, OK, ať jsme fair. Hele, um, udělal jsem si takový iráční dotazník, jezdil jsem klasicky v dodávce a tak dále, a tak dále. A přátelé, mám tady jeden takový krásný. Point, a to je to, že z ženy, dámy až tisprocentní. Co jste? Jste spíše kobry královské a nebo anakondy. Pro ty z vás, co se diví, co nechápou, kobra královská plive anakonda poliká. Jo, a já jsem tady to ten reakční dotaz. Dodávce zjistil jsem, že 85% žen na mý trase jsou anakondy. Takže buď jezdím mezi pěknýma kurvama, jo, slušně řečeno, anebo prostě zí mezi fajn lidma, záleží na úhlu pohledu. A zdravím Klárku na tom streamu, jsem ráda, že jsi přišla podpořit, neboj se klidně napišla se na Instagram, jestli má nějaký problém, já ti rád pomůžu v rámci možností, co zvládám. Takže přátelé, to by bylo všechno z reakčních zpráv, prokřupneme klouby, napijeme se čaje a přejdeme na hlavní téma tohoto streamu. Sorry za 34 ticha za, za můj TikTok, který šel úplně do hajzlu. Ale pravda, než přejdeme na šopalik Adel, ještě tady máme memečko týdne, OK, OK, hele. Tady Jiřího BPčka a klasická bajerovka, jakožto největší úder všech dob. Přátelé, pro ty z vás, co se podivují nad vás názvem, jo, že bych zkrátka zapomněl na to, co jsem řekl před čtyřmi měsíci a opakoval téměř každý stream, že na tady tom streamu se našeho poholek Adel reagovat nebude tak se nemusíte ničeho bát. To se nebojte, máme tady nový respondenty, na který zkrátka dá se říct bezdůvodně zautočíme, jo, popravdě řečeno, dá se říct, že bezdůvodně. Hele, kluci, taková věc, prostě všichni víme, a to si nebudeme nalhávat, Šopaholik Adel je zlý člověk, není to inteligentní člověk, udělal spousty přešlapů a na internetu by neměl být. To ví každý kreten, ale co si myslím, že je daleko horší, je to, že Shopaholic Adel má vši normální sprach z parazity. Tři, konkrétně jich je těch kanálů víc, ale tři hlavní kanály, který točí 4 až 5 videí denně na Adelu, nebo jejich kontent je čistě jenom Adela. Jsou to normálně jednobuněční organismy, normální nímandi, paraziti, cípáci. To zlatý Krisa Sibiřán, ten je oproti ním alespoň obratlovec. Jo, přátelé, tak to je. No a ty tři kanály se jmenují, a to si tady představíme, hele, to je asi Altando, a jdeme na to, hele, první je strážce internetu. Views měsíčně 626k, dále celé měsíčně 430, 438 tisíc a FedDead, views měsíčně 417 tisíc. Přátelé, co to znamená v reálném světě? V reálném světě to znamená, že tady tyhle ty borci tahají z z YouTube minimálně 20 až 30 tisíc, to spíš těch 30 tisíc, což mimo Prahu je relativně nadprůměrný plat. A dostávají to za to, že sajou cecíky šopaholik Adel. Jako hele, pro ty z vás, co si přáli starý obstruha, dneska ho dostanete. Sice trošku osekanýho, ale dostanete. Takže, já to nebudu zdržovat. Vezmu reační sluchátka. A začneme prvním respondentem, který se jmenuje Strážce internetu. Řeknu vám příběh, jak jsem Strážce internetu potkal. Bylo teplé podzimní ráno a já jsem šel do práce, vole, večer jsem si omylem rozklikl YouTube a tam jsem viděl frajera, co mi naložil. Normálně zmínka kanálu, vole, nějaký Strážce internetu, rozklikl jsem ho, zahalený jak nedíček, že jo. A frajer mi tam naložil, jsem si to tady popsal asi, jo. Řekl o mně, že jsem to kdysi dělal kvůli penězům, a že jsem sral na fanoušky a že jsem nepřející. Uh, no jo no, tak mi naložil. Tak jsem řekl, dobrý borec. Jo, potom mi tam nakládal za komentář na TikToku, který jsem mi nenapsal já a vkládal mi ho do úz, že se to řekl. <laughs> to je blbeček, no. no. Já jsem řekl, kámo, kdybys mě zajímal, tak tě rozeberu jak minci, úplně tě rozměním ty vole na halíře, jo, prostě na to točila reakci, pak by ti zapálil kanál. Tak, jak se tomu když kdysi zkrátka dělalo. Ale řekl jsem si, halé začínající nímant, nechám ho být, že jo, máme tady větší ryby, o kterých se zajímáme. No a koukl jsem se jako, se zajímavosti na další video. A on nakládal Vláďovi Kadlecovi. Tak si říkám, dobře ty vole. Sice mu nakládá za to, že frail jel nějaký roleplay v GTAčku a borec z toho jel úplně nějaký pedofilní představy. No, trošku mimo od strážce, tak co od takého kluka čekat, že ho, když se na ně podíváš. A řekl jsem si, dobrý brácho, v pohodě ty vole. Prostě klučina se snaží, točí videa, No a nějak jsem si ho nevšímal. To je tak tři měsíce zpátky, co jsem ho zaregistroval. Bum, teďka jsem ho zčekoval, ty vole. Denně pět až 6 videí na Adelu. To si tady klidně můžeme rozkliknout, jo, to prostě vole, sami uvidíte, jak moc krásný Stát. to je, protože, ale, sledujte to, jo, máme tady vole, před 18 minutama. Šopalik Adel se dochází Adele prachy. Šopalik a, -a kriminální policie, strach z doktorů, uniklé hlasovky. Šopolik Adel s Pepou haly. udavači útočí na Adelu. Udavači skvělý clickbait. Stream Šopolik Adel napadl hacker desetihodinový, před deseti hodinama. Před jedním dnem, před jedným před jedným jedný. Prostě frajer, normálně, kámo, jako představ si, jaký nuzák seš, když musíš milkovat Adélu takovým šitem. Hele, jako já jsem nakládal k za to, že nakládá prostě Adéle, že má na tom vole několik desítek, ne stovek videí. Ale ten šopolik, teda ten šopolik, vole si se alespoň snaží o to, občas udělat něco jiného. Je pravda, že když naloží Denči a Tadášovi, tak se mu celkem daří. Když naloží Dadlovi, tak se mu daří. Teďka zkouší nakládat i jiným. Je vidět, že na nic víc než prostě Shopaholic nemá, takže je tam trošku slabší v těch reakcích. Ale jak se to týká bizáru, tak šikovné. Jak říkám, hele, oproti tady těm vším, je to alespoň trošku obratlovec. Jo, krysa, ale obratlovec. Jo, prostě je ve vývojovém žebříčku maličko napřed. A kluci, my tady pustíme ukázku toho, jakým způsobem tady tohle vlastně dělá video. Potom se dostaneme na dalšího respondenta a potom na třetího. Zkrátka je tady rozviníme jako mince, protože ten strážce internetu tomu jenom z mýho skromného pohledu zachutnali penízky. Proto to dělá. Mimochodem psala mi i Viola skrz něj, že se někde v komentáři, dokonce mi poslali ten samotný komentář, takhle to má být. Když se o mě někdo vyjádří, pošlete, kde pošlete komentář, pošlete jméno. A Frajer se tam vyjádřil, že možná mu tam někdo napsal, co by si dělal, kdyby Shopaholic ano zmizela. To by si měl po kontentu a byl by si v hajzlu. A Frajer mu tam napsal úplně my reakční kanály bychom si poradili. Bráško, máš tady 500 videí na adélu, nevím, jak zrovna ty bys si poradil. Jo, ale hele, schutí do toho a půl je na toho, o, půl je hotová. A jen tady jako pro představu, kluci. Já jsem v životě neviděl jediný video od Adely. Kámo, já jsem nedělám ani jedno. Já díky k tomu, že jsem dělal rozbor na knedlíčka, tak znám její kauzy. Znám morče, znám vyjazování jídel, znám nějaký rozchody. A byl bych relativně schopný pochopit v rámci nějaký reakce, že se naloží Adel za to, že něco udělá s nějakým zvířetem, že třeba trápí psa, vole, kočku, vole, slona, je mi jedno, co má v baráku, něco z tohohle, jo, klidně. Řeknu si, hele, dobrý, udělal nějaký prešešlapos, na Potom, když má nějaký ten rozchod, chápu, že to lidi zajímá, její sexuální život. Mně teda sexuálně atraktivní nepřipadá, abych sledoval její sexuální život, ale si by řadal, že se to asi líbí, Těl těm, klukům se to taky líbí. Mezi náma, jo, jak strážce internetu, jak Fedet, tak i celebriketa, nejsou moc hezký hoši a myslím si, že i Šopaholik Adel by nad něma ohrnovala nos a řekla by, mm, -mm s těma ale spát nebudu. Jo, jako nechci klukům naložit za vzlet, to si myslím, že ode mě není moc hezký, ale už jsem to tady řekl, takže to nebudu brát zpátky, jo. Takže takhle kluci, hele, frajeři se prostě na ní a já říkám, já jsem od Adel neviděl vůbec nic, jenom tady tyhle věci, OK, fajn, když už se na to natočí video, cajk, pohodička, nic proti tomu nemá, každý má právo natáčet, ale mrkneme se na to, jak se vydělává 30k měsíčně minimálně, jo, neznám jejich politiku, reklam, kolik tam toho sypou, jak se vydělává 30k za kvalitní content. Hele, sledujte to, čekujte reakci, jdeme na to. Takže na zdárek moji citronkové, limeťáci a melonkové, všechny vás vítám a zdravím u dalšího dnešního videa, dneska to bude takové trošku kratší, ale za to to bude hodně, hodně moc zábavné, jdeme na to, jdeme se oh, podívat. Takže ale víme, že to bude zábavný, jo, frajer se tě snaží, Mikrofon má pěkný, jo, vypadá to trošku, jak když mu stojí bambitka, to já docela ocenuju, sledujte to. Jo, vypadá to trošku jako je ten mikrofon, ceníme, ceníme a myslím si, že je jako hodně dobrý. A děkujeme Viole za klasickou hráči 20 korun. Mimochodem, když jsme u toho, tak já si tady vypnu, vole, samozřejmě kurzor, vole, aby se mi tady neotravovala myš, jo, bylo to ode mě lehce neprofesionální, stává se. A jdeme na našeho testosteronového krále, strážce internetu. Bracho, ten frajer si myslím, že má problém ustrážit moč na tož internet. Ale hele, Třeba mu jenom křivtím, uvidíme, co v Kulkově je. Tak jako první na Adelčiné problémy a následně vám řeknu, kde tyhle ty její problémy můžou mít nějaký původ. Jdeme na to. Jo, to... hele, celujte, vole. Prajer vole dělá rozbody, rozbody vole nějakého streamu, vole mluví tam o nějakých problémech, říká, kde má původ. Už teďka vím, že to bude sračka. Jo, jako nechci Borcovi nakládat, aniž by něco řekl, ale myslím si, že v tomto případě žádný problém. Budu v dubnu řešit na Je to o studia, ale prostě s mým problémem, co mám, proto jdu na gynekologii, to bych musela být panenka svatá, abych otěhotnila. Protože všichni to víme, že prostě u mě nejde otihotně, ještě, bohužel. Já vím, že to je ostuda skoro 31 letech. Sledujte ten jeho obličej, kámo, tomu už svítí kanadský dolary v očích, ale. Sledujte ho, sledujte ten spokojený reakční výraz, jo, Vy to nevidíte pořádně. Normálně frajer, vole, happy jak dva grepy, ty vole, usmívá se jak sluníčko. Miluju, hele, miluju to, zase jako nebude mu teď zbytečně nakládat, bereme to tak, že Fryer z toho má radost, jo ale prostě proto jdu v dubnu na ginekologii, aby, se to, aby se to vyřešilo. Kamo. A... Mimochodem, styčený prstík okopila ode mě. Strážce internetu, to se nedělá, chci 30% z kanálu za ten, ten copyright move, jo? Díky bože. Jaj, ty vole. Abych už nebyla, já to řeknu normálně to slovo, jo? Zlato, teď se na nezlob, ale já jsem použil Jako i znamení tady to slovo. Ale prostě, panenka, budeme upřímní. Je to ostuda ve 31 letech, já se za to stydím. Je to hrozná ostuda ve 31 letech, jo? Mě to šle, protože já bych... Je to velká ostura, moji limetáci, ale co se dá dělat? Bohužel naše Aď je v 31 letech stále panenka. Klasický reakční koment úplně k ničemu. Nicméně, víte, co je ještě smutnější než tady tyhle ty tvůrci? To, že každý z nich má 10 až 20 k odberatelů totálních nímandů. Jako nechci těm jeho divákům křivdit, jo, ale upřímně, co za lidi to může být, že dobrovolně si pustí filtraci kontentu takovýhleho sráče, ty vole, jako kurva to je upřímně moc, jo, to myslím si, že kdyby strážce internetu hrá šachy, udělal by líp, no, klasicky. Problémy, když ho nezačnu řešit, nikdy dělat ani nebudu. Ani nebudu prostě žít normální život. Takže proto přijít mě odveze do příbramy, na moji ginekologii, teda do příbramy. Chádela už má tolik doktorů, že ani neví, které je kde. Mám bordel, protože některý doktory má v České lípě, některý doktory má v příbramy. Bych mohl dělat toho, jak tomu říká, asistentku, víš? že když on tady ty reakční kanály, jaký sledují non-stop, ty vole, tak oni, oni ví víc než ta samotná Adélka. Takže tady ty, ty koblížci by jí mohli úplně s klídkem dělat doktory se, že jo, mohli by jí nějakým způsobem udělat tu, tu asistentku, zapisovat ty veškerý údaje o nich, kam jde, kde byla, co bude dělat. Prostě bombička, jo. Hele, a sledujte, máme minutu 30 a absolutně prázdný video. Jakože, hele, když už tam používáš obsah od Adély, ty vole, Dej si tu práci těch cípáků a aspoň to prostříhej. Zlatý knedlíček oproti tobě. Kámo, jakože, že, tady budu chválit Sibiřana, takovou krysu, píte, jo, protože ty za co hrajeme, vole, drunk hru. To bych fakt nečekal, kluci. Protože tými jsou prostě fakt super, jsem s vás spokojená. Jsou tak úžasní a super, že Adela tam nebyla několik let minimálně. Do český lípy mě odveze můj přítel, protože tam mám svého skvělého ginekologa a musím se prostě na ginekologii nechat vyšetřit. Bohužel, musím, musím, musím. Protože máte všichni pravdu, co jste mi psali, že na ty kontroly na ginekologii musím chodit. Máte holky pravdu. Uh, lásko, jestli jsi mi něco poslali, já nemůžu stopovat stream, protože lidem se to pak seká. Přesně tak. Je to co Jo. <laughs> Takže... <laughs> <laughs> jako, hele, hele, hele. Zlatý hajzer, kámo. Hajzer je upovídanější, jak strážce internetu, ty vole. Což od vole, který za pět minut je schopný říct nula, je celkem zajímavý roust, jako. Hele, cením frajera, ty vole, cením kvalitní video, jdeme dál, jako. <laughs> holky máte pravdu, měla bych jednou za každých půl roku chodit na kontrolu na ginekologii, máte prostě pravdu. A abych mohla prostě normálně žít, sexuální život, budeme upřímní, protože mi to taky spousta lidí píše, že ten chlap se to prostě nebude, když nebude. Ale jako kámo, sledujte, fakt sledujte toho týpka vole, jak z toho má úplně regulární radost ty vole. Ten už úplně teďka ví, že natočí video, co má 10 views vole, co má vole na 10 minut, co mu vydělá vole minimálně vole 1200 a zjistí, že to má za 15 minut práce, max ty vole. Jo, včetně vole, poškrábání se na zadku. Takže ten je happy jak dva grepy, ty vole. Jako <laughs> musím říct, že je kvalitní content, jo. Máte prostě holky pravdu, Chlap nebude s holkou, kterou nemá i, ten, i po té stránce vztahu sexuální život. No, každopádně, moji citronkové, jdeme se podívat trošku do minulosti, na Adelčinou minulost a podíváme se na to, čeho se asi nejspíše pan Pepino obává. No, teda, já se vám přiznám, že když se tak tak jsem si kouky na dobříši, zpadá. Vala sobě, to, abych jim vykouřila. Kámo, Sledujte vole ty záložky, ne? Oficiál Šopalik Adel, tohle bude virál. Co říkala Šopalik Shop Adel? Shopalik kouká, Šopalik Shop Adel. Jako, jak zoufalej musíš být vole, aby se zživil tímhle s tím. To fakt nevím. Jako, nepřijme nikomu nic zlýho, ty vole, myslím si, že kdyby Shop a Adel dostala góla, tak ty, ty borci by sami zaplakali, ty vole. To je masakrno že by se pan Pepino obával, že by od naší Adelky něco mohl chytit. Já jsem dřív v minulosti, poslouchej mě, já jsem dřív v minulosti kouřila na dobřížku kompéra, a co jako, každý má nějakou minulost. <laughs> Dámy a pánové, napište mi do komentáře dolů pod video, co si o tom myslíte, jaký na to máte názor vy. Tak to máte asi vztah plný To by mě zajímalo, co mu tam koblížci do komentářů napsali, ale sleduj to, jo. Je to velká ostuda, doufám, že je neplodná, doufám, že je neplodná, kámo, to se nepřeje nikomu. Být ve 30 pana není žádná ostuda, přesně tak. Ona nemohla mít zřejmě moc těch vracících zákazníků do bříši, hlavy, tam zavezit ty její zuby. Aha, aha. No, ale prostě komentáře zkrátka ve stylu. Nechápu, jak někdo může být tak zoufalej, že úplně s čistým svědomím borce vole. Jako by víš co, že má tendenci někoho hejtovat vole na cizím profilu, prostě s prostředkováním toho, že se na to dívá i na youtuber, OK, ale, ale taková je asi doba. <laughs> já to nepochopím, já jsem trošku z jiné doby, evidentně, já no, jsem tak nějak, jak se říká, zaspal tu dobu, což je v mém případě asi spíš štěstí než smula. Takže tak, no. Až něco. To až moc. Po několikrát, kolik tomu i říká, že ať nechodím ještě spát, že je ještě sex. Že je nadržený, takže... My to máme skoro každý den. Tak, co si o tom myslíte? Další záležitost, na kterou bych se s váma v tomto videu rád podíval, je náš Pepino manažer a jeho konverzace s nějakým jeho zákazníkem, s nějakou stránkou, firmou, která po něm chtěla udělat nějakou propagaci za peníze. Jinak omlouvám se za to, že tyhle ty screenshoty asi nebudou úplně v časovém chronologickém pořadí, každopádně nějak to. Skrz ty screenshoty. Jak on ví, že jsou praví ty vole? Tady to ten borec, včetně těch ostatních dvou frajerů, tak teďka byla nějaká kauzička, že prostě borec vole řekl, že do ní najížděl autem a takhle. Všichni na to natočili reakci, všichni vole mu naložili a tohle. On pak řekl, že to je fake vole, že to jenom prostě ukázal vole, jak jsou tě, ty, ty kanály snadno ovlivnitelný a hloupý. Jo, jediný si by na to nezareagoval, protože si aspoň trošku ty informace ověřuje, nějakým způsobem se spálil. Ale ty ty borci prostě jen tak vezmou random konverzaci, použijí jako absolutní argument, že jo. Jsou na té facebookové stránce, kde je stoká lidí, co hejtuje Adélu, včetně několika hezkých žen, evidentně úspěšných v životě. To je taky docela ostuda. A ty vole, musím říct, že jako. Kde jsou takovýhle frajeři, prostě kde berou to jistotu, že tohle je pravý ty vole. Jako upřímně, já na internetu nevěřím vůbec ničemu, ty vole, když tady týpek píše Jarda, vole, Matušík, jo, evidentně ze Slovenska, když píše česky, že ty upravíš během pár sekund přes kontrolovat prvek funkcí, jo, prostě ty vole, jako v hrajeři to vytahuje jako relevanci, pálí na tom normálně video, ty vole, a jsou happy, jak dva grepy, ty vole, ceníme to, no. A prácho, tohle to není Sibiřan verze 2.0, jako Sibiřan je oproti němu, vole, fakt král, protože tady tohle to je úplná hnida, jako totální hnida, tady nechci borci takhle nakládat, ale... Ale je to tak, jo, podívejte se, jako Fryer vole, si ani pořádně tu masku nevystřihl, jako, něco mi, připomíná mi to scénou, ty vole, ze Spoutanýho Janga, kde si tam vyráběly ty masky toho Kukuk klanu, takže típek evidentně, vole, má stejný skill, jak tam ta Fryerka ta jeho žena, ty vole, jo, jako, nechci mu nakládat, ale je to tak. Píter, Takže tady nějaká firma ho kontaktovala s tím, že mají zájem o nějakou tu spolupráci na Instagramu naší celebrity. Takže Pepino tady odepsal dobře, mám se tady, nemám tam žádné obrázky, nevadí, ano, ideálně pro stories, nebo ještě něco pošlete, nevadí, myslel jsem, že by Adela řekla na stories a doporučila nás s označením. A Pepino tady odepsal, jo, jo, tak to tak uděláme, není problém, jen máte nějakou představu, co chcete, aby tam zaznělo, nebo nějaký popis, ať se můžeme produkt naučit a doporučit. Například vidím na IG, že je testovaný. Pepino, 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 ty tady píšeš, aby jsme měli čas se naučit ten produkt, jakože naučit normálně Adela ty spolupráce vždycky čte z mobilu, co se na tom jako naučila, nebo nechápu. Ano, zítra by to šlo, přes den budeme určitě určitě pracovat. <laughs> Přes bude Pepino z naší Áďo pracovat. No tak to jsem ještě neslyšel takový vtip. Super, tak si dáme vědět. Pozdrav. Odbočím. Bon, Tady k tomuhle. Hele. Přátelé, o, já se myslím, že jako šopaholik Adel na internetu je relativně velký člověk v rámci čísla a dosahu. A když by se jich chtěl inteligentní, vypočítavý, krysácký manažer, který by jí dal tak nějak ten směr, řekl by jí, co má dělat, jak má spolupracovat, tak by byl schopný i potom všem na český půdě ji napravit renomé a vydělat ty peníze. Spolupráci má všim. Myslím si, že i já ty vole s dokončenou základkou a střední školou bych to zvládl. Jo, jako ne tvrdí, že by to chtěl dělat, to bych radši ty vole stříhal fakt vyrákný dličkovi, než tady tohle. Ale jednoznačně musím říct, že když by se toho chytil někdo inteligentní, byl by schopný napravit, napravit, reputaci. Začal by prostě nějakýma projektama, jo, mluvila by o sebe reflexi, zakázal by streamování, čistě by to nějakým způsobem prezentoval na ten offline content, jo, aby se daly věci vystříhat, upravit a bylo by to úspěšný. Nevěřím tomu, že by to tak bylo. Ty máš střední, tak to má asi každý debil. Jo? Mimo zemště nevím, že ty nemáš ani v 17 letech dokončenou základku, ale střední včer je úplně standard toho, abys mohl dělat aspoň prodavače. Jo, Práško, tak to je. Pojďte ať pěkný zbytek večera. Ještě chvilku museli jsme tu udělat soutěž, protože končila už se na vašem story pracuje. Tady vidíme, že tady Pepino poslal nějaký bankovní účet, pravděpodobně jeho nebo Adele, tím se nejsem úplně jistý, protože to je takzvaně zaškrtnutý. Každopádně, když dorazí peníze, tak udělá story, pošlete pak klidně screenshot. Dobrá, super, jdu poslat. Jinak takový point ke strážcovi internetu. Hele, vypadá to, že Peťan Games ve 13 letech, co mu začala fungovat bambitka a začalo mu z ní špíchat sperma, tak nakrmil ty vole nějakou 14 horku, protože je na Peťana, co se týká uh, hlasové intonace extrémně, extrémně vole podobný. Jako vole, já když jsem se ho pustil, říkám, co dělá Peťan v masce, ty vole brášku, jako neblázni, ty vole, to nemáš zapotřebí, jo. Jakože, hele, poslouchejte ten hlas, vole, netvrdíme, mi, že to není, alespoň trošku, alespoň trošku, Peťan Games. Takže cena tisíc korun, cože? A zela si účtu jenom tisícovku za nějaké storíčko, tak to nemá úplně drahý ceník. Mohou se ještě zeptat, kolik lidí má Aďa na stories u vás, to je samozřejmě dobrá otázka, jaké má Aďa dosahy. A tady samozřejmě. Každopádně, viděli jsme tam flašku koruní, aby jsme tady dělali typický reakční pohled na věc. Je vidět, že mu to YouTube ještě tolik nevynáší, když musí pít koruní. My lepší si můžeme dovolit černý reakční čaj, nebo když je nejhůř, tak tady klasickou kolu zero. Ale je pravda, teda light, pardon, je light. Ale je pravda, že jsem jí kupal v akci za 35 korun za litra půl, takže zase takový jako flexman nejsem, jo. Takže, takže, tak, přátelé, to by bylo jako jen takový jako krátký point k videu. Jak vidíte, je to vysoce kvalitní obsah, všechny nás tady krásně baví a týpek dává. Týpek je střelec, ty vole, reakční máster, retorický král a podívejte se, jak včera stačí být absolutně, absolutně podprůměrný a stejně na internetu tím, že se živíte na někom, kdo by na internetu vůbec neměl být, jste úspěšný a šikovný. Jako podívejte se, vlastně i ten Sibiřan se udělal na, na Adélu, nebo udělal na Adéle, jo. Kdo je tady největší král na světské scéně? Evidentně ta Adela, jo, ne ty, ty knedlíci nastal velký zvrat situace a vidíme tady, dobře zítra dám vědět, omlouvám se, ale dohodli jsme se s Adelkou, že příspěvky dělat nebudeme. Ani stories, to ano, je to problém, ne, nevadí, super. Chce mít jenom módu na zdi, jasně chápu, dále to pokračuje tady takhle nějak. Dobrý den, nemohu vám napsat na Instagramu, asi má výpadek, ano, ano, dámy a pánové, Instagram je opravdu asi hodinový výpadek, Instagram má výpadek, vy jste Jozef, že ano, ano, píšu na správné číslo, ano, píšete, dívám se právě, protože Adelka nás zablokovala, <laughs> cože Adela <laughs> zablokovala firmu, ze kterou měla mít spolupráci, tak co to je? Ona to nezvládla ty hejty, proto to dala pryč. Jo, takže já už to chápu, takže tohle je ta firma, která nabízela tu spolupráci na ten kratom, že jo? Už to chápu, Adelka udělala takzvaně spolupráci na bahnový produkt a samozřejmě jí to hnedka všichni dali sežrat. Ale vidělo to asi 40 tisíc lidí, nemůžeme si to teď dovolit, ty kontroverze, za mě to dělá každý youtuber, jakože VTF, tak když už na to kývneš nějakou spolupráci a dohodneš se s něma, tak nechápu, proč na jednou z toho vycouváš. Když o tu spolupráci nemáš zájem, tak proč to vůbec bereš, to nechápu. Chápeme, zvládá to Aďa, nebo je na tom špatně, chcete vrátit peníze, když to z vaší strany. Kámo, teď si představte, že jste frajeři, co máte nějakou firmu, jakože fakt renomé firmu. Už jenom z principu byste nepsali Adele. Ale já osobně bych nepsal, vole, ani takovým frajerovi, co není na nakládá. Jako ty vole, s něčím takovým bych se nespojil, nikdy bych měl firmu na zamenetání hoven, ty Jakože to je fakt vostuda, no. si se tady ptají, že se udělává raději na Kubinkovi. Zhruby máš fair point, že jo. A tolik černého by mě rozestalo na kusy. Hele, já tam mám, já nevím, tři žličky, jo, mám to udělané ve velkém objemu. A nemyslím si, že bych ho vypil tolik, jo. A hlavně já mám úplnou intoleranci na kofejnost, takže jsem úplně v pohodě v tomhle tom. A co to je za dalšího lůzra v masce? Uh, Phoenixy, potom si pustí samozřejmě záznam streamu a uvidíš, co za páka to je klasicky, jo. Miluju to, hele. Jak vidíte na českém internetu, prostě, aby si uživil jako normálně tvrdě pracující chábr, tak ti stačí prostě se smát postižený holce, ty vole, a seš frajer jak kráva, jo, a normálně jedeš, víš co, úplně na pohodičku. A zdravím Doniela Official, vidím tvoje jméno poprvé v chatu klasicky, takže milujem to, jo. A vy, že to jsem tvůj zprávu překvapila mě, můžeme si o tom popřát pak v soukromí, klasicky, znáte to, jo, takže tak. Ani není možné, nebo jak to tady to nějak pokračuje, asi předpokládám. Na internetu se už objevují zprávy, že jsme se podvedli, vzali peníze a zmizeli. Stačilo by nám, pokud by Adelka byla schopná nám získat 1000 tisíc nových sledujících na TikTok účtu, pomohlo by nám to. Já to chápu, ale její pověst to akorát horší a to si teď nemůžeme dovolit. Pokud nás sledujete, chtěli jsme nápravu Adely, ale tohle na nás vrhá špatné kamo. světlo. Já že prostě náská lidí sleduje to, jak frajer čte vole. <laughs> nějaký vole prostě storíčka vole, který by mají být jakoby konverzace mezi těma dvouma ty vole jako. Netvrdím, že to není pravý nebo je pravý, ale je to masakr. Mimo ze všechny určitě kup kuklu, řekni mám mě o peníze, nemusíš mi pak poslat do nej, ty kup si kuklu a můžeš natáčet to úplně na pohodičku. Čero se to vyplatí no. Ty vole, doufám, že stráž internetu je minimálně, maximálně 16, protože jestli je dospělý a chodí do práce, tak ten v práci musí dostávat hroznou bídu, ty vole jako tomu ho tam musíte vole mlátit vole, nebo ho tam prostě šikanovat té práci. Není možný, no. A je to sypaný čaj, ano, louhovaný, jo, klasika, jo. Nemám, nemám ty takový těch, těch, papírkách, víš co. Ale nemyslím si, že by to nějak dělalo vliv na kvalitu, jo. Když ji všichni nenávidí a lidi prostě nemají pojem, co to je, kratom, mě v minulosti pomohly tabletky na deprese, jakože... Já opravdu nerozumím, proč na tu spolupráci kývne a potom si to rozmyslí. Tady vidíme ještě nějaký screenshot přímo ze Shopaholic Adel. Předpokládám, že ta firma na kratom tedy prvně kontaktovala naši Adelu napřímo a potom tedy až kontaktovala. Jo. Přímo od Shopaholic Adel. A jak ty to víš? Soudíš podle vole Facebook skupiny, kde je 100 000 haterů, kteří jsou schopní i vytvořit falešný vole konflikt nebo falešnou věc? Jako, <laughs> kámo, jak neprofesionální tady tohle to je? <laughs> Nevím. A u vás práci byste ho ve sprše. A nezi, jsi pořád ve fabrice, nebo už jsi vole u policajtů, vole na kriminálce? Jo, trošku zajímavý zjištění, vole, že by jako, <laughs> že by kluci ze zásávky, vole, měli rádi tady ty, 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 ty praktiky, ale co by ne, no. Týpek má bratku, čiže podle mám má 20 plus. Brácho, já jsem měl tady tady fousy už v 15. Normálně už v 15 jsem byl takhle krásně fousatý, A víš proč? Proč mám hodně testosteronu, jo? To je tak, kluci. A manažera Pepína, chtěli bychom se zeptat, proč jste to odebrala na story, peníze jste obdržela, doufali jsme, že to tam zůstane, jsme schopni připlatit za vrácení spolupráce na story. Takže očividně to opravdu mělo nějaký účinek, protože jinak by to ta firma nechtěla dát zpátky, protože <coughs> asi očividně tam opravdu hnedka naskákala spousta nových objednávek, takže propagace Shopaholic Adel očividně funguje. Tady odepsala, ne s Bohem a mému manažerovi ale a co by ne, že jo? Jako ve finále, když si chceš objednat nějaký produkt, když budeš na poušti, budeš mít žízeň, tak vezmeš cokoliv, že jo? Když chceš prostě vole používat kratom, tak vole, ale tady šopina, slovový kód, ušetříš prachy, než když to koupíš jinde. Co by ne, vole? Prostě funguje to, vole. Je to debilní business plan nebo business model, ale funguje. Takže tak, no. A strašně, to má si povolání zveřejnit soukromé zprávy do těch osob na prvě, by to, to už je moc. Uh, netvrdil bych, že to má jako koníček nebo povolání, on prostě čerpá z veřejně dostupných zdrojů, což je prostě Facebook stránka, kde je stoká haterů, ty vole, jo, hejtru, jak svědě, kde prostě je stoká nespokojených občanů, takový ty typič, typický posluchači Ortele a voliči SPD, jo, který se nudí ve svém životě, že když zrovna nevole Ortel nevydal nový album, tak bum, naklády a déle, jo. Takovýhle typ lidí se tam objevuje, takže asi tak, kluci už taky nepište, mám kvůli tomu jen problémy u lidí, mějte se. Prostě nějaká firma ji kontaktuje, pošle jí prachy, domluví se s její manažerem a to, že opravdu to zveřejní a prostě Adela se rozhodne, že kvůli hejtům tu spolupráci smaže a pošle je takzvaně do hajzlu. To no tak, to je teda superová spolupráce, a jo, jo, A na závěr tohohle videa se podíváme na pár vtipných videí, které jste přidali do Facebookové skupiny. Jdeme na to. Každý den, když přijdu z práce. Jak vám celou noc vracet Jo, bolí mě strašně hlava, nemůžu hýbat rukou a nohou. A strašně mi teďka začíná bolet žebro, jak kdybych za zaplatit? Doufám, že jste na sebe hrdí, co jste dokázali. Ať je, můžu vám nemůžu dejchat, kolik vám pořád vracím a bolí mě strašně hlava a žebro, nemůžu jít patroukou a dohou. Doufám, že teďka jste spokojení, co jste, co jste udělal. Napište mi dolů dokumentáře, moji citronkové limetáci. To ale jim, jak si... Tohle mě pobavilo. Jako jo, hele, asi začnu sledovat, protože jako borka zandala, ale bolaví bolavý žebro, ruka, noha, trošku v krku. To je jak já ty voleno? Mě bolí v krku, trošku cítím loket, jo. Trošku mám nataženou šlachu v levém bicepsu, ty vole. Jediný, co mě nebolí, je péro, no, takže evidentně nemrdám ani, no, takže, <laughs> takže toť můj život, kluci. Takový jsem já. Jestli také je, takhle vypadáte, tak, když přijdete z práce. Ahoj, kradička, zlatička, mám se, že jsem u fňuka malý dítě, ale je mi hrozně zlé, jo, bolí mě strašně hlava, takže já odpočívám, piju po kolu. A snad mi bude brzo lépe. A hodně chci vás poprosit, vy hejtři, co vydáváte pro sledování z TikToku. Prosím, nechte mi tam aspoň tisícovku, ať můžu na, na, TikToku streamovat. Protože kdyby se na TikToku nestreamovala, čí streamy by vás bavily? Z jakých streamů byste si dělali ústřižky? Za takhle, že vás baví pro legraci moje streamy. Já už jsem normálně moji malonkové na tyhle ty legendární videa skoro zapomněl. Nám nechte takový číslo, aby se na TikToku mohla streamovat. Buďte tak laskaví, díky. Oh, mě by je hrozně prostě zle. Já tady mám dokonce i vysku na zvracení, protože na záchod to prostě nedojdu. Já jsem legendární miska. Dneska v noci, tak se potřebovala čůrat, tak jsem... Ale víte, co je smutný? Že ta Adela tvoří lepší obsah než ten strážce internetu. A Skvoty se tady ptá, neříká si, že na psychicky narušenou Adelu dívat nebudeš. Skvoty, nebuď absolutní idiotský primitiv a pusci to jistotu v streamu, ať víš, o co tady jde. Jo, bráško. Seber traxovaně rozum do hrsti a používej hlavu, když chceš něco napsat na internet. Šla po čtyřech, protože prostě to. Já myslel, že šla do té misky klasicky. nedalo. David došel s Facebookem, táble Riky. To ještě byly časy, jak opravdu Davča chodil venčit rikouška na dlouhé procházky. Teďka už to je trošku horší s tím rikouškem. Ta byla včas si na počítači. No a teďka možná večer po práci přiveze COVID test a já si ho radši udělám. Protože buď mám COVID, anebo jsem chytla úpal. Když při úpalu jsem ještě takovýhle. Chvíle... Ona chytla úpal, však je furt doma, ne? Potíže nevěděla. To, šla jako zkoušem, nebo co, že chytla úpal? Tak mi držte každopádně že pak na Instagram, na story mám dám vidět, jak ten test opadnu, Já budu doufat, že pozitivní nejsem. Já se bojím toho, že za chvilku zase dají i roušky. a v těch rouškách nemůžu dýchat. Já se zařídit normálně obodňákem do a nechat se napsat papír, že já nemůžu kvůli ano, kolik uteklo let od tohohle videa a stále si u toho obchodňáka ani u žádného jiného doktora nebyla. Tu si troušky prostě. Jo, abych to dělala ten papír a ukazovala ho třeba i v autobuse nebo ve vlaku. 10 injekcí nebo 10 odběrů nebo 5 odběrů, teď nevím. No jo, hele, nebudu vás trápit, frajera vypne, jo kluci. Takže to by bylo k strážce internetu. Co si o tom myslíte klasicky? No napište do chatu, napište do komentáře, co si myslíte o něm, jakožto kvalitě tohoto tvůrce. Za mě neověřování informací, vole, chytání se stébel, chytání se každýho prdu. Pokud se Šopálka dál něco stane, tak frajer, vole, do týdne umře hlady. Do týdne, kábo. telesten ten je tak nezajímavý, hloupej a naivní, ale musím říct, že oproti těm dalším dvoum, ke kterým se dostaneme, tak to není takovej chcípák a sráč. Jo, je sráč, ale ne takový sráč jak ty ostatní. Hele, frajer vyloženě mu cinkají, vole, dolary v očích. Prostě to vidí, vole, že to má čísla, že mu to vydělává peníze. Jo, chce v životě něco dokázat. To je reagování na A řek si, schutí do toho, ty vole, a pojď. Pojedu prostě, vole, 6 videí denně. Nějaký prostě vyletí, nějaký vyletí míň, hlavně, že to vydělá. Neřeším, jebat, jedu bomby. Jo, prostě vráší kanál jako víno. Ale ve finále, když to řeknu úplně jako fantasmagoricky, kdyby Shopaholic Adel chtěla a byla trošku inteligentní, tak tady to je ty frajery uvaří s právníkem. Normálně vole za šikanu, prostě za, za to, že sledou každý její krok, vole za urážky. Ty vole ty by roznesli roznesly na kopitech. Totálně. Jo, když by měla šikovního právníka, jako třeba má Markus Revolta. Jo, kdyby se Shopaholic Adel dala ke scientologům, ty vole, rášní kanály do 14 dnů končej. Do 14 dnů. Takže asi tak, kluci. No, to by byl internetu. A jak jsem řekl, Fraje v tom vidí jenom čísla, jo, není nějak extra ofenzivní, útočný, není to takový zmrt jako náš další respondent, na kterého se podíváme, takzvaný pacient na holení. A to je oblíbený, nebo <laughs> neoblíbený, Fred se jmenuje prostě celé briketa, jo, sledujte. Nebudem si pouštět, ať máme změnu, nebudem si pouštět od něj reakci našeho Palik Adel, podíváme se na jinou reakci, na něco, co se ke mně dostalo a z čeho jsem byl celkem dost jako znechucený. Jo, fakt mě to vzalo, ty vole, zahráční srdíčko. Samozřejmě můžeme mu tady klasicky projet kanál, ať víme, co Borec natáčí, co ho baví, v čem je dobrý. Jo, čtyři hodiny, koupe se nepere se s je Špindíra, už jsou tady hádky na veřejnosti, tohle video je ztráta 10 minut vašeho života, tak proč ho točíš ty chcípáku? 24 hodin streamuje se se polek Adel, jo, prostě frajer, vole, si vždycky takhle napálí několik videí, vole, během chviličky, pak si dá, vole, off a jeden mu kanál, jo? 515 videí, vole, šikovnej, gratulujeme. To by bylo k tomu borcovi, jo? Prostě, frajer ve vestičce, vypadá trošku jako profesor fyziky, milý kluk. Jak jsem tohohle chcípáka objevil? Tohle chcípáka jsem objevil v době, kdy jsem natočil video na knedlíčka. Najednou jsem tady prolomil tzv. reakční ledy. Na knedlíčka jsem mohl nakládat, aniž by vám hrozil nějaký extra feedback zpátky. A řekl jsem si, ty vole, hele, jo, sice mi tam řekl o mně, že jsem, vole, chcanka, že mě nemá rád, v pohodě, mě to nevadí, klidně můžete disit, miluju to, ale řekl, že mě nemá rád, už říkám, dobrý cajk, naložil Sibiřanovi, udělal to bohužel absolutně, absolutně amatersky, protože není dostatečně schopný ani inteligentní, aby udělal kvalitní video, který by byl neprůstřelný, hlavně to byl teda záznam ze streamu, takže tam dost jako vypálil nesmysly, v pohodě, za toho disovat nebudeme, streamy prostě jsou takový, že jo, že tam nedáš úplně ten top výkon a Borec prostě natočil na to, na Sibiřana, povedený, vole, udělal tam nějaký čísla. Chudák tam ale brečel, že já, když jsem se o Sibiřanovi zmínil v minulosti, tak jeho toxická komunita mi to dala sežrat v komentářích. No jo, ale co přišel pán Struh, natočil vole reakční video, tak bum, najednou je hejtování Sibiřana úplně v pohodě, tak tady ty krysy vylezly z díry a úplně s klidem si řekli, pecka, můžeme mu nakládat. Takhle jsem ho objevil. Jo, tak si říkám, dobrý, a pak jsem jen tak jako se zkoukl ten jeho kanál a vidím tam jenom samý reakce na Shopaholic Adele. Prostě chcí pak další. Ale co vidím jako problém je tady reakce na tady tuhle holčinu, jo? Jakože název videa konkurence Shopaholic nebo Sugar Denny. Hele, teďka aniž bychom se slečny dotkli, protože je to za mě citlivý téma. Je to nějaká mladá holčina. Vzhledem k tomu vizuálu si myslím, že bude. A to, jako, když se pletu, tak se fakt kokotvole a omlouvám se. Ale myslím si, že bude mentálně postižena. Jako prostě nebude, nebude zdravá. Minimálně nevypadá jako fyzicky jako člověk, co by neměl žádný zdravotní omezení. Třeba se pletu a to tak, že se pletu šeredně, ale horčina vypadá dobře. Jenom z tohoto důvodu znám velmi dobře Pítu. Znám Hagiho. Točili reakce na děti, já jsem je za to disoval, neměl jsem to rád, ale i ten Píta i ten Hagi by se takhle na horčinu koukli a řekli, kámo, do tohohle já nejdu. Fred natočil reakci, my si tady pustíme. Uh, jeho hlavní argument, proč točil reakci na takovou horčinu a že to vlastně není špatně, je ten, že jí udělal známou, že jí dal čísla jestli si to obavuješ takhle, tak to jsem zvědavý, jak to zvládneš před svatým Petrem v nebeský bráně. Jo, to chci vidět. A děkujeme Lotrovi za 20 korun. Bakterie bereš taky jako zvířátka a podobně. Ano, i bakterie beru prostě jako živočichy, takže když se zmíní pijavice, nebo nějaký klidně i jednobuněčný organismus, tak normálně pí. Jo, no, není to vůbec problémost. Takže hele, já to nebudu dál okecávat. Frajera jsme zmínili, víme, že to je prostě chcípák. Jo, skrz to vyjádření ohledně toho, že reakce na to tu horčinu natočil v rámci toho, že jí tím dal čísla, to mi řekl Sonic, jestli se Sonic plete, tak Sonic prostě lhal, dostane granáta, schodíme ho z vozejku, jo, co s ním takovým hovadem, takže Sonicu, jestli si mi lhal, jestli tady jsem zakreténa, tak je to tvoje chyba, jo. Moje, je to, hele, já Sonicovi věřím, on si informace ověřuje, protože Sonic není primitiv. Sonic, kdyby točil reakce, tak se může celá česká scéna zahrabat, normálně by je by na hovna. Takže, kluci, intro bylo dlouhý a dobrý, my jdeme na celé briketu. No, já vás tam uvidím, které jsem možná asi vidět, jako nechtěl, viděl jsem začátek. Vždy mi to těžká inspirace Adelou, ale nechci se nikomu smát, aspoň oproti Adele. Tam jde vidět nějaký editovací skill. No ale Sir merčno, merch, no, to něco o něčem vypovídá, jo. Ale tak lidi chcou být dneska jako jejich slavní tvůrci. Mě doufám, nechce, že nechce být slešná jako Adela, takže ne. Čau, já tě vítám u dnešního videa, dneska to je hall z DMK a Pepka, takže... Aspoň nějaký edit normálně, sice tohle je v nějakých špatných pixelech, ale aspoň něco, aspoň, aspoň to má nějaký styl. Pratikra. Jo. a ještě to fajn obahuje tím, že ji vlastně nenakládá, jo. Hele, jako i mě samotného vlastně mrzím, že tady pouštím video holčiny. Jakoby já si připadám teďka taky špatně, ale abych vám ukázal příklad na tom, že tady tohle je ještě horší chcípák než ten strážce internetu. Tak jako není lepší video a já bych nezvládl další vole reakci na Adel nebo další prostě obsah Adely. Jo, já mám svoje takzvané sociální baterky na bizár, vole připravení ze zásady jenom na kleš a nic jiného nezvládám. A baba má lepší edit než většina youtuberů, co točí na Adelu. Fair point, no. Jako, ale uh, hlavně má lepší setup. Jo, sleduj to, jakože OK, je to nějaký starší barák, cajk, vole, ale Borka má lepší setup, protože podívejte se, jak tady reaguje koblížek, jo, vole, kameru od někud z prdele namířenou z vrchu, pak vole máš tam toho strážce internetu, ten zase nosí braille, má to ozářený vole tím ringem, takže se mu lesknou čočky místo očí. Jo, prostě frajeři vole o technice a o tom, jak mají být nasvícený, nebo jak mají prostě působit, nebo se chovat na kameře, nebo vypadat na kameře, ví úplný hovno. Jo, ale nechci za to to nakládat, to jsou technické dostatky, které se včera vůbec řeše. jo. to je a přesně jak tady píše Revolution, když se ty kouknu na sebe, tak už to není takový kukot. Přesně tak to vnímám já. Myslím si, že tak v prdeli to je, že frajeři prostě u nich, ale když budou reagovat na cokoliv jiného, tak schoře jak papír. Na nic jiného nemají, vole. I ten Sibiřan prostě má energii a koule na to, sem tam zmít někoho většího. To, že to odcede to video a že to zvládne na hovno a že pak dostane naloženo, to je věc druhá. Ale aspoň má trošku širší záběr. A to mluvím tady o člověku, který točí vole v kuse na tři lidi. A sem tam to v okoření někým, jo. Plus Olev Šlajsky. A tu kameru nahoře má proto, aby neviděl šího dva brady. Je to možný. A děkujeme Squatimu za 20 korun nálepku. Tím jsi odčinil dluh, který jste tady měl před začátkem streamu, kdy si napsal takový hejtí komentáři. Jo, takže tak. Pokud se toho bude tak určitě dej like. Určitě za a my jdeme na to tak. Ten useknutý konec byl docela dobrý, byl docela fun. Takže začneme DMK, protože protože GM, jsme toho nekoupili, ale stalo to dost. Moc jsme toho nekoupili, ale stálo to dost. OK, OK, OK. Hele, dáme, dáme slečně šanci. Takže tím, jako začnu, to vyčnu asi tímhle. To je prostě, jo, Co je? Co to je? Jsi si fakt máster na Víš, jako, hele, tady už to vnímám jako problém osvole, že prostě. Pane, se dělá legraci z tohohle, kámo, to jako není to vtipný úplně, vole. Já chápu, že jsi zvyklý si dělat srandu, vole, ze, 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 ze šupiny, jo. Takže máš tohle trošku ten bizar metr nebo no, nějaký to uvědomění o morálce máš úplně někde v prdeli. Ale jako ta sebereflexe, vole, u tohohle borce je úplně nulová. A aby tam taky byla, když má zakázáno dislikey, vole, a lajky jako takový, že jo. jo. a když se podíváš na komentáře, vole. Celé, není to hejt, mám tě ráda. Divím se, že ho někdo má rád, OK. Ale děvče je prostě obyčejné. Ne zlá, zákeřná jako šopina, ty máš už poměrně velký přesah. Buď opatrný, a tím to někomu neublížíš. Holka má určitě spolužáky a věř, že děti nejsou hodné a upozornění na prostředí, plíseň a tak dále. Chápu, že to jen řekl, ale jí to fakt nepomůže. Jo, jakože Friday tady dostává v komentářích naloženo. A nemá, nemá, nemá tu sebe reflexy na to, aby to video stáhl. Jo, to je nulový uvědomění a nulový chápání, že když tady natočíš prostě reakci na holčinu, vole, která je mladá, nejspíš i nemocná, tak seš prostě sráč totální, ty vole. A když už teda uděláš takhle přešla, tak to video ani nestáhneš, ty vole. Heh. to je hrozný, ty vole. To je hrozný. Uh, jasně, hele, revolučně máš to o tom pravdu, ale Myslím si, že tohle video pro ukázku bude dostatečující, takže myslím si, že ho nedojem celý, jo, protože nechci tady vole jako vůbec jako horčinu, jako dusit, protože si myslím, že no, dělá normální věc, vole, evidentně z nějakých skromných prostě poměrů, že jo, chce pomoct vole rodinnému rozpočtu, zjistila, že TikTok vydělává, tak si řekla, že to zkusí, vole, hele, ceníme snahu, vole, jasný, že jo, ale někdo by tam měl říct stop, že jo, tohle z těch prostě případech, by tam měl být zásah těch rodičů, co by řekli, hele, horčino, nemůžeš přece to dělat, to dělat, to nemůžeš, víš, tak, jako takhle to vnímám já, jo. To, to bylo? Tady to asi trošičku přitlomím, protože všeobecně tady tenhle mím je strašně vždycky nahlas. Lidi tam narvou, jak to to... Dobře. Ale aspoň to tam, jako z logiky věci to tam dává smysl, protože evidentně, když, když ten GIF se začal smát, nebo jakože ten mým, co tam jako vyskočil, tak to nebyl GIF, nebo možná to bylo na GIFu, bo jak jsem to tak viděl, tak jsem se začal smát taky ještě předtím, jo, takže to dávalo logický smysl. A kámo, věcí... můj vodat vole, že to je profesor fyziky, relativně sedí, vole, protože tam má balonky od dětí, jo. <laughs> Aby to nebylo ještě něco jiného, nebudem říkat slovo na P, ale, ale OK. I přišlo vtipné, jo. Takže aspoň má, má slešna, nějaký takový ten já nevím, jak si ty tu flow toho vydáš víc. A přesně mi to tady píše, jim je to jedno, proč jednou je to na netu, tak můžou reagovat. Přesně, oni se to takhle obhájí, frajeři, řeknou, ale ona to zveřejnila, bylo to veřejně dostupné, To mi nic, my mi vole nevinný kluci vole, já jen muzikant, já jsem šel kolem a brnkal jsem si na kytaru ty vole. Jako. <laughs> jako pojďte se, vole. Ale souhlasíte se mnou, a klidně napište i do komentáře pro ty z vás, co sledují offline, je celé ta větší sráč než stráčce internetu? Za mě zatím, jo. Jako z principu, vole, nejen to, že to video je nudnější, než o to, vole, strážce internetu, jo. Máme tady dvě a půl minuty a bude se ještě nic neřekl. Ale vzhledem k tomu, co si vybral za cíl, tak je to fakt daleko, daleko větších cípák. Co tam, co je směšné? Mám tady prostě hološky. Uvidíme, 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 ale jsme na minutě a to vypadá docela hodně dobře. Oh, ale, kámo, třeba jen kvůli tady těm vložkám prostě, já bych to tam nedal. Jo, já chápu, že holčina evidentně nemá nějaký uvědomění toho, co dělá, jo, není úplně zodpovědná za své činy, prostě jo, je tam nějaký mladý věk, evidentně i ta nemoc a takhle, že jo. Ale já třeba z principu, když už bych natočil reakci na streamu, tak bych řekl, hele, tohle to pak vykatnu, tohle tam nebudu, abych tý holčině neublížil. Já mohlo jako, já chápu, že teďka někdo může říct, co ty tady moralizuješ, vole, ty jsi se napáchal takových a takových věcí, jako jasný, že jo, udělal jsem prostě přešlapy, naložil jsem ale vždycky své právným a dospělým. To, co tady dělají frajeři, to je, vole, masakr, to je masakr, kámo. Jo, vole, Až je mi z toho špatně normálně, Popraví jako. Uh, okay. A hele, ten tady píše, že celé briketa působí jako dost velký srap. Ano. Protože brečel jak mu kredíčkovi vole sledující naložili, když ho jenom zmínil vole ve videu, trošku negativně. To je prostě sráč, který potřebuje vole být v klubě, aby vole ostatním naložil. Prostě tady ty tady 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 cípáci malí, ty čekali jenom na mě. Až tady naložím těm velkým vole, aby se mohli schovat za štít vole pstruhových reakcí vole a potom nakládat když to samozřejmě přeženu, vole, a nechcete tady hrát na nějakýho frajera, vole, co tady mění scénu, že jo. Ale i ten Vláďa Kadlec, vole, se rozhodl, že nebude mít Hero Hero na svém podcastu Experience po tom, co to Stroizo zmínil ve videu a naložil mu za to, že jo. <laughs> Nevím, jestli to Vláďa video nebo se prostě rozhodl logicky, že to je debilita, ale evidentně to nějaký smysl má, že jo. A za jaký slova se nespije, když se zmíní jakýkoliv zvíře, Uh, brouček nebo i nějaký jednobudečný nebo mnohobudečný organismus, jo? když se tady prostě zmíní vole nítěnka, což je taková ta oranžová píčovina, co plave ve vodě a krmí se tím ryby akvarijní, nebo se tím přikrmují ryby, tak se prostě pije, jo? A ty krabice to je hodně těžká inspirace. Jestli se tady, tady dvě skříně, no to prostě nějaký, nějaký osvěžovač nebo nějaký čistič nebo co to je. A teď si, když si jako zase, tak je to narvané mezi tou zví a tím, uh, a tou skříní, jo. Prostě no má to tam narvané prostě mezi to. Potom, mám. K barvičku. A, počká, počká, a ten sluš, to se si nevšiml, a ten sluš je slušně jako narvaný. Teď vím, že se ty tyčky neohly. Prostě, když tam máš na tom prádlo normálně na sušení, a na tom máš ještě nějakou kabelku a tam ještě nějaká krabice. To krabica. je taková blond, aby jako jsem tady vlizoval. Máme blond. Modrou, určitě jsem tam, že to tam mají modré vlasy, takže jsem si dát modrou. A... Slečno, já si nepamatuju nic. Já tvoje video vidím poprvé a zatím mi to přijde teda jako taky těžký bizar. Ale... vypínače. Je to ráně ani nepřijde jako bizar. Je to přijde celkem v pohodě. Jo, ale jestli vážně bude co rozebírat, co má na nábytku. Jasně, hele, on je tak fyzicky vole a mentálně slabý, že musí rozebírat to, co má někdo na tom. To je, kdyby tady Borec řešil, proč tady máš masku si vole. Proč asi, proč mě před chvilkou kouřil, vole, než jsem si dostal na stream, že jo? <laughs> to by tady asi říkat neměl, vole. By se to, vole, ten Matějíček chytil, vole, Matějíček, Matěj chytil moc doslova ty, vole, a <laughs> byl by z toho problémost, no. Jasně, že to je peň, vole, ale tohle to musíte přetrpět se mnou, abyste pochopili, jaký sráči tady jsou. Tyhle ty frajeři, vole, mají možnosti si vydělávat na YouTube reálnou šikanou prostě lidí, ty vole. A sami jsou to úplný nímandi, jakože prostě, vole, oproti ním si byřaným, vole, morální, vole, úplně palí, pilíř, ty vole, český YouTube. Totálně morální pilíř. Jo, prostě to přetepíme, kluci, vole. Nemůžeme, vole, není zbytí, kluci, není zbytí, jdeme do toho. se na hnědou, prostě. <kluz> a co, budeš mít teda na hlavě? Kterou barvu? Já jsem to moc nepokopil. Jako blond, modrá a hnědá. Budeš dobrý strakoš. Já nevím. A potom tady máme... Kartičku. <tějí> <tějí> oh, bože, to je dobré. Prostě. tady máme... Kartičku. <tějí> Ale Sorek tady má velice dobrý poň v chatu, že tyhle si reakční čudly si obavují reakce na ní i tím, že je své právná a proto na ní reagovat můžou. A nikdo z nich si už neřeší, že by své právna být neměla už dávno. Přesně tak, tohle to říkal i MT Cicero, který je relativně inteligentní člověk, ale řekl si, hele, já ji budu nakládat, protože vole, ona je dospělá, ona má tohle, tohle, ale není tam žádný uvědomění, prostě, jo, hele, já tohle to nechci rozebírat, ale jakože ta své pravnost to ti jen tak neodeberou, vole, že si řekneš, bum, nemáš jí mít, jo, tam musí být nějaká žádost, myslím si, že od rodiny, jo, jsou tam nějaký si vyřizování, jo, to, že seš debil, neznamená, že přijdeš o své právnost, prostě bohužel, vole, je tady spousta debilů a ty, ty debilové mají i volební právo a pak to tady vypadá, jak to tady vypadá, jo, takže, a nechápeš, čemu se ten demet směje, no tak hele, má mrzkej, ubohej život, tak mu stačí málo. A děkujem tady Kláře za tip na stream Elements, 50 korun cením holčino, jak říkám, pak můžeme pokycat zase v Ostravě, jo, zeptat se co a jak, neboj se, cením, že jsi zubla a že už ti funguje všechno, takže paráda, jo, jdeme dál. Mám takhle lesk na ty, jsem to na... Hej, to normálně vypadalo, že tam není ta tyčinka. Jak, má to špatné posadí na tom tričku, tak to fakt vypadalo, že tam nic není. Plesk na ty, jo. to vypadá. Uděláme taky taste test, jak u Adelky. A jo, já jsem se toho chtěla koupit víc, takže... Tady, že to nedovolili. Takže mám tady prostě les. Jo, hele, a už kvůli téhle bych na to nereagoval, rodiče mi to nedovolí, to znamená vole, že prostě Borce evidentně nebude ani 18, nemá vlastní plat vole, nemá vlastní peníze, nic, že jo, tak vole kurva, budu trošku člověk, budu trošku lidský a řeknu dost vole, to dělat nebudu, vole. a no, nejsou snič, ale čistě to Kdyby mu to nejelo pár stovek lidí a dalo report, jen mě to zajímá, Myslím si, že by stačil jeden dobře udělaný report zle mého skromného rašního názoru. Mimochodem, tady ten frajer někdy o Vánocích, co mi říkal Sonic, doufám, že Sonic nelhal, nabádal lidi, ať nahlašují Adélu. Marko, co by si bez ní dělal, když bys byl úplně v prdeli, ty vole. Jo, jakože až taková ale krysa to je, ty vole. Fraj na ní nakládá, fraj na ní točí a ještě, vole, poštvává svoji komunitu vůči jinému tvůrci, aby nahlašoval. Kdybyste radši řekli, běžte tam napsat dis, jo, bylo by to víc fér. Kdybych vám třeba řekl, hele, Angel video o Drakovi, vole, na píču, napište mu to tam. Je to taky v rámci, vole, YouTube pravidel na hovno, jo, prostě to porušuje YouTube pravidla, ty nemůžeš poštvávat uh, svoji komunitu proti jinému tvůrci, jo, ale dávalo by to větší smysl než tahlašování a banování. Prostě kurva, tyva, každý má právo vydělat na internetu i takovým bizárem. Chyba nejsou lidi, co vydělávají na internetu, chyba jsou lidi, co to sledují. Jo, prostě dáváte tady prostor sračkám, děláte takový lehcí pákům sledovanost, že jo? A nahlášení těch, těch borců nepomůže. Ale pomůže to, že se na takovýhle frajdy vysadete. Za mě, kámo, máme tady pět minut a hned potom, co jsem čekal na autobus, který mi ujel, je to největší ztráta pěti minut mýho života. A naštěstí to na streamu, tak by to aspoň něco vydělá, jo? Takže asi tak, kluci, jdeme dál. No už tak utracíš za hlouposti, jako jsou merče. Eh, cože? <laughs> Ne, tak samozřejmě A to. To je všechno z DM. Mám tady už úč... samozřejmě holka tam měla svý Jako celková cena. Celková cena, jako vytáhla nějakých pár barev, vložky. Les Narty. 700, 8. Na zdar. <coughs> <Do> hane, <pár coughs> <roky>. Na zdraví. Jednou. <coughs> <coughs> celková cena je... Tisíc, to je zápřes. Máte to je značený, jo? Normálně tohle je tuhle slečnu by šopaholik Adel mohla normálně obdivovat jako střihačského guru a mástra. No, není to kdo ví co, ale jako je to tak od tisíc levelů výš, no počkej, ne, tisíc jo, no. je furt Hlavně, že ty tam máš vole záznam streamu, vole, 15 minut, co jsi o tom mluvil, vole, a edit tam nemáš žádnej, vole, ani katy, hluchých míst. Prácho, a to by hlásí autor říct, že tu chybu nemůžu ti poslat donate. Revoluce, to se stává, no, budeš mě muset přijet, vole, pokouřit pod stůl, vole, a to si myslím, že bude bohatě stačit, jo, takže. <laughs> Variant máš hodně, jo, vyber si svou práško, jo. O, nevím, co máš, máš třeba to nemáš povolení od banky. Ale neřeš to, hlavně že jsi tady a píšeš komentáře, Hlavně pak napiš komentář pod stream, vole, aby si takzvaně u mě šplhnul, jo. Je to tisíckrát lepší, dá se tak říct, když je to zase nula, no, chápete mě, jo. Prostě aspoň něco, vypadá to to. Sice cena špatně asi možná nastavená, tady nevím, jestli to nechytá píseň nahoře. No, ty vypínač jsou draori, jo? že s s Ale špatně nastavená scéna, tak to se stane, jo. To taky zjímalo kuchyně, že jo? Proč špatně nastavená scéna vole, a pak tam má záznam takhle vole. Absolutně nejúpřímnej. Takhle, takhle sedí vole a takhle streamuje vole. Diváci jsou tady, kurva, vepředu, tak mluvím na ně. To je ten nímant, vole, někoho pouče o scéně ty vole. Jak ten čekal, čumí do země. Aby mi náhodou čet nenaložil, ty vole. <laughs> jsou sráčové, ty vole. Jako, <laughs> tady se fakt musí člověk od plic, tomu zasmát, protože tohle to jsou normální nuly. Normální nuly, ty vole. Co takhle frajer v životě dokázal, kábo, vole. No, no. no ale druha, druhou věcí je, že prostě, když se podívám na ten edit adeli, která tady na tom vydělává fakt jako randál, a je tady čtyři roky, ne, dva roky, jsou, dva roky je tak jako aktivně známá, ale tak nějak čtyři roky točí, se se nepletu, mám pocit, že od 2019, 2020 nebo tak nějak za, jako začala točit na, na TikTok. No. A slečna tady doslova není vůbec známá, má větší, lepší edit, jak byla Adela, to je v prdeně. Tak, a to je všechno zdenka. Jdeme na... Ještě, ještě, jsme byli na, ještě jsme byli v Pepku, nezapomeň na Pepko. A Pepko, toho je víc, takže jdeme na Pepko. Takže máme tady Pepko, a tam tohle je jako víc. Přátelé, budu hodnej kluk, nebudu vás trápit. Tohle chci pak a vypnem, jo, <laughs> na bajerovku, klasicky. Hele, aby jsme to zhodnotili. Frajer není zajímavý, není vtipný, není upovídaný, reaguje na hovna a tím pádem zůstane pro všechny normální lidi jenom hovnem. Jo, takzvaně prostě frajer úplně k ničemu. Jo, přeji a bude ti přáno, tady mhlebor, je borco je dobrý, <laughs> aby jsme nebyli zvrdi, Ale nic jo, se tady od něj pouštět nebudem, protože vole, to jsou všechno 40-minutový výplachy sraček. Jo, grafický bordel se týká náhledovek. Přejdeme na třetího respondenta, a.k.a. Fed Dead Official, u tohohle frajera, krom toho, že to je prase, netvrdím, že vizuálně, jo, ale jako prase, prostě borec natočí video, takhle mezi zubama má sráno, má je odhoven, prostě černý, pak s klidem řekne, vole, že žral špenát. Bracho, vod je špenát černý, ty vole. Jo, jako, OK, OK, jo, nevadí, hele, prostě je to debil, nepohlídá se ani to, že má špinavý zuby, cajk, milujem to. Uh, je to otec od rodiny, má dvě děti, nějak, nevím, jedno starší, ty vole před deseti lety, o patnácti lety porozený, vole někde tam na tom lítal stránky, že, že se mu narodil klučina, dali mu jméno Nikolas, Cajk, pohodička, Nikolas je hrdý na tátu a teďka má nový reakční dítě, tři roky starý, nebo tak nějak. Frajer, dle toho, co jsem zaslechl, ale třeba se pletu, protože on většinu důkazů o těch věcech, když o tom mluvil, vymazal, tak byl odsouzený údajně za podvody, jo, takže tak nějak jako kriminálník. Ale jak říkám, třeba se tady pletu, protože veškerý důkazy, co o tom frajer mluvil, tak nějak záhadě jsou asi pryč, protože dost často promazává videa, takže třeba se pletu, jestli jsi kriminálník v pohodě, jestli nejseš, promiň, promiň, asi se tě naložil zbytečně. Nicméně, s čím mám u tohohle frajera, krom teda vzhledu, největší problém je to, že je zákeřnej a zlej normálně zákeřnej, zlej. Hele, to není týpek, co počká na content, co Adela vyprodukuje. To je člověk, co přijde na její stream, začne jít tam vypisovat, začne jít tam psát, je osobní, je konfrontační a potom si z toho v klidu dělá video. Kámo, tohle to je tak odporný chování, že jako vole, i kdyby pičo šopalik Adel umlátila tu čivavu lopatou, tak je to za mě horší, miň. No, míň problematický, než to, co dělá tady ten frajer. Jo, jako hele, nechci prostě, jak říkám, nechci si tady hrát na nějakého volem morálního strážce nebo nějakou YouTube policii, od toho tady máme knedlíčka, ale tady tohle stochování je vyloženě prasácký. A proto si tady pustíme devítiminutový video se 40 sekundami, abyste takzvaně věděli, o čem jde. A Lucky Clip Shorts, tohle není hyena. Hyena má páteř. Tohle je prostě veš, maní parazit, to není nic, stejně jako všichni ty před ním. A jako jedno jednoznačně jsem to postavil ten stream tak, že jsme začali od toho nejméně hroznýho a přejdeme na to nejhorší. A já, myslím si, že my kluci dáte za pravdu, že tady tohle je největší cípák ze všech. Jo, potom tady, nebo už můžeme teďka udělat, hele, ukončuju anketu, takže end poll a uděláme novou anketos a ta bude o tom, kdo je největší reakční cípák. Kdo je největší reakční cípák nebo takhle, kdo je největší reakční odpad reagující na Adel. Tak, a budeme fair, hele, jak se jmenuje ten první? Strážce internetu. Celer, briketa, celer, briketa. Teď ten třetí chcípák, to je Fed Dead. Piči, vole, Fed Dead. A hele, budeme fair, dáme tam si vyřana, jo? Tak, zahajte anketu, můžete hlasovat, kluci. Jdeme na to. Jdeme pěkně od srdíčka, Farajerovi vole, jak se říká takhle ukázat prstem, jo, ať jsme slušní. Zdarec lidi tady Fedet a já vás vítám u nového videa. Den se se sešel a, a Adela nám všem dala přání, že jak to u ní bývá a na tu YouTube kanále. bylo hodně zvěstí, zvěstí o tom, jestli Adela má bán nebo nemá bán. Já... Abych mohl borcovi poradit, jo. Práško, když se zadecháváš z toho, že stojíš, sedni si. Sedni si na prdel a toč ze sedu. Jo, a prácho asi bych netočil z dětského pokojíčku, vypadá to trošku pedofilně, ale to je jen takový jako point, jo. Nic, nic tím nenaznaču. Já sám jsem to nevěděl, díky vám jsem se za nějakým jsem dozvěděl, jestli má nebo nemá. Uh, díky vlastně uh, Facebooku, různým skupinám, kde uh, kdo si píše s Pepou a podobně. A uh, každopádně Adela uh, pan nemá, myslím si, že tam je uh, jiná věc, proč uh, nenahrává videa na YouTube. A myslím si, že to jsou, že to jí finanční situace, a těžko říct. Každopádně pojďme se podívat na to, co nám včera Adelka přála. Takže lidi, já bych vám chtěla dneska popřát jenom krásný. Musím ocenit, že Borec z těch tří cípáků má nejlepší edit. Já nejsem odsouzený, protože jsem byl odsouzený, ale další soud mě sprostil obvinění, jo, takže já jsem čistý jak Lilie, synu. Jo, to, že jsem byl odsouzený, je možná pravda, ale další jsou to prostě vymazal, takže já mám čistý štít, proto můžu pracovat s penězma, jo, kluku, takže tak. Pátek, krásný den, užívejte, nesejte jenom doma, vyražte na vejlet, udělejte cokoliv a nepojďte jenom doma, když je tak hezky a svítí sluníčko. Užívejte. Kámo, o tady je tady Fairpoint. Prostě, hele, je hezký, běžte ven. Já jsem dneska taky děda vystříkal broskev. Ne, děda není transgender přeoperovaný, děda má na zahradě broskev a já jsem jí cákal přípravkama proti, jak se to jmenuje ty vole, proti kadeřavosti, jo, jo, takže tak. začal si byl odsouzený. Luka jde za to, že jsem hrál příliš dobře šachy, jo. Genet Magnus Carlsen viděl, vole, můj vzestup v šachu a normálně mi nahlásil chcípák jeden. Tak to bylo, kluci, věřte mi. Vejte si toho dne, mějte krásný víkend. Jo, já vás mám všechny strašně moc ráda, děkuji za obrovskou podporu, co se týká sociálních sítích mé práce. A můžu vám říct, že já se mám skvěle a užívám si ten život a ten vztah. Mám vás pak moc ráda a... Buďte rádi, že partner na partnerku máte, je to to nejlepší a nejhezčí, co může být. A bašte si partner. Jo no, chudák si vole, který bude do, do, života, do konce života sám, vole. <laughs> No, jdem nakládat radši někomu jinému, vole, si už jako musíme vynechat, jo, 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 chudák má psychický problémy, úplně se klepe ve videu, takže musíme být na ně hodný, vole, aby se klidíček, klidíček vo, jako by takzvaně oklepal a mohl zase být plný síla dávat. Jak s penězma může pracovat, jsou záží, jasný, ale... Jde o to, že třeba ve většině prací, tak tě nepřijmou, když nemáš čistý trestní rejstřík. Víš, co myslím? Jo, nejde o to, co děláš za práci, ale kdo tě zaměstnává. Prostě většina normálních prací nezaměstnává kriminálky. Bohužel je to smutný, ale je to tak, jo. Partnera, partnerky. Protože kolikrát pro vás udělají toho tolik, že to ani sami tomu nemůžete uvěřit. Prostě milujte své partnerky. A kámo, jenom tady by frajerka ho mohla seknout za autorský práva. Tohle to v rámci Fair use je špatně. On tam dá celý její vyjádření, celá minutový, a pak teprve na to reaguje. Jo, jakože nevím, jestli je to v rámci prostě těch Ferius jako úplně legit. Já osobně bych tam udělal katy, dal bych tam nějaký vstupy, protože tohle to jako je, je asi shit, no. Ale tak, OK, když to pak dobře okomentuje, tak to asi dává smysl. Líbí se ti Adela jako žena? Ne, když bych si měl vybrat vole na pustém ostrově, Kdyby byl na ostrově se šopalek Adela a Sugar Ranchou a měl bych si vybrat, koho budu bodat, stoprocentně budu bodat Sugar. Jo, prostě vole, mám to, hele, myslím si, že ta v rámci ženskosti zdědila větší kvality, jo, a i dole si myslím, že bude v pohodě a hlavně jako bude čistotnější. Jo, takže Sugar Rancha, vole, vole jednoznačně cesta, vole číslo jedna. Takže tak, přátelé, no? myslíte si o mě, že jsem prase, ale myslím si, že v tomto případě mám daleko lepší výběr. Relax se chová jako by každý na celém světě nebo na, a, v celé České republice a měl, par měl partnera. Adela vůbec nemyslí na to, že vlastně někdo partnera mít nemůže. Tím pádem by měl to přání brát nějakým stylem objektivně, ale budíš, stalo se to, nestalo, ale. Jo! Sledujte, za co jí frajer vaří ty vole. Borka natočí na její poměry asi slušní vyjádření. Prostě pohodičku, vole, žádný stres, klídeček. A tady to ten vole. A nechci říct skrmený prase, protože vole, nebudu mu na zavzlet, vole. To je ode mě docela jako nefér. Tady je ten koblich. Ať jsme fér, koblich, Jdu si za to. Ale to ještě není jako nic hroznýho, jo. Uvidíme, že frajer je mnohem, mnohem víc konfrontační, jo? Ale to je přesně typ člověka, jako byl třeba ten kanál. Kanál by chodil na streamy. Natočil na mě reakci, kde mi asi nakládal, nevím, nevěděl jsem to. A potom s čistým svědomím přijde na můj stream a píše mi tady jak kamarád. To samý tady ten chcípák. Tenhle ten chcípák točí na ní reakce, má na tom založený prostě content, ale má, nevím, kolik, prkneme si kolik má frajer videí, že jo, ať víme, o co jde, ale frajer má 222 videí, z toho asi evidentně bude většina, většina bo shopa o Shopaholic Adel. točí na ní reakce, vydělává na ní peníze a potom úplně s klidným svědomím přijde na její stream a píše tam. Tohle to je odporný chování, jo, už jenom z tohle principu prostě, vole, víš, že to není dobrý člověk, jo, a Podíváme se na další příklady, to myslím, že v tom videu se určitě objeví něco, něco dalšího. Ale já jsem viděl první tři minuty, řekl jsem si, že to je na reakci vhodný, navíc to má jen 9 minut 40. Popravdě si tady radši pustíme píťu. Jo, jako vole píť píťa, kámo. Píťa je král oproti těm borcům. Totální král a to teďka točí taky široty. Proč dneska tohle video točím? Mám pro vás nějaký další informace ohledně naší pandořiné skříky. Co mě opravdu vytočilo, tak na poslední dny, tak Adela obvinila nějakých konverzacích a svoji rodinu, že ju nechala já nevím, jak to mám říct, aby to... Uh, jo, k rodině bych tady ještě zmínil další point, proč je tady ten borec totální krysa. Tady ten borec úplně s klídkem, já nevím, jestli kontaktoval sám, nebo ho kontaktovala sestra Šopolik Adel a vydali spolu ty nějaký 40 minutový stream, kde ji jenom pomlouvali. Už jenom z tohoto principu, že se spojíš s někým z rodiny, abys na to měl content, tak nejseš dobrý člověk. Jo, kluci, a co se týká těch autorských práv, ale když tam je community use a fair use, tak si myslím, že to je v pohodě, jo? tam jakoby, nemyslím si, že by z toho shopalik Adam měl nějaký způsob peníze, tam uh, je daleko víc věcí, to se zeptejte knedíčka, ten je tady tohle odborník, jo. Já o tom vlastně mám relativně hovno, ale myslím si, že normálně můžeš používat obsah, na YouTube nebo na TikToku, můžeš prostě používat, když tomu přidáš svou vlastní hodnotu, jo? když tomu prostě dáš něco navíc. Jo? Uh, to, že ty další kanály tomu moc navíc nedávají, je problém jich, jo. Ale jak říkáme, prostě šopalka dali hloupý člověk a ta se nebude schopná nikdy bránit, jo. Ale kdyby zase měla pořádný o se, jo, třeba vládě jako tak bum, byla by to pecka. Jinak mimochodem, psali mi lidi do zpráv, jo. Můžete klidně napsat i tady do komentářů nějaký další dotazy, které vás zajímají. Psáme mi jeden týpek do zpráv, proč nakládám tak Vláďovi Kadlecovi, že to je hodný kluk. Ano, Vláďa Kadlec je hodný kluk, z mý osobní zkušenosti je to fajn člověk v pohodě, ale videa točí šroty. Tečka tomu nemusíme nic dalšího říkat, jo? Takže tak, já proti němu jako člověk nic nemám, ale jako tvůrce stojí za hovno. Family friendly pro YouTube. Ale že prostě do ní spali všemožné léky a že dokonce nějaká paní ze školky k ním chodila domů a vykládala i bludy do hlavy a že měla pocit, jako by byla pod vlivem návykových látek. Tady se můžete podívat. Dneska vám ty konverzace nebudu nechám přečítat, vždycky vám to nechám nějakou delší dobu, jestli si to pauznuli. A... 100% protože Borec neumí číst, ale tak tam nechává zase ověřenou konverzaci, jo, jak říkám, hele, já jsem na ty frajery, reálně narazil, nebo na ně točím z toho důvodu, že na mém Discordu, přijďte na můj Discord, se točilo, nebo řešilo právě to, že Fryer natočil nějaký video, že srazil šopaholika autem, vole, že na ní najížděl a tady ty tři borci mu všichni naložili, vole, tady, vole, Fedet přispěchal v rámci fyzických možností, přispěchal, spíš se dokutálel, natočil, vole, určitě o tom video hned, co zastával šopaholika že nechte jí bejt a takhle, že jo, takzvaně se postavil jako ten správný strážce, cením, cením, že jo, a, a vlastně bude natočil pak další vyjádření, kde vlastně řekl, že jsou to úplný tašky, co se neobjeřou informace. Ale podívejte se, dělají to dál, s klídkem, používají rádoby konverzace, všechno, jako hele. <kly> už jenom toho, že o osobní konverzace z nich dělá sráče. Tečka. Abyste si to pozvali a přečetli. Další věc je taková. Adela, jste uh, jenom partnera, ale i svýho tátu. Tady se můžete podívat na několik konverzací. Zase můžete měřit, že ty konverzace nedávají smysl, je to halabala, ale ono to svým způsobem halabala je, ale vždycky to, jsou to vystřížení a nějaký důležitý momenty nebo nějaké důležité věci, které já sám vám chci předat. Předat? Z vás se mě stále ptá na deník, jestli ho zveřejním nebo jestli z něho budu předčítat. A zatím to v plánu nemám. Musíme ještě chvilku vydržet. A určitě sama nám poví, co v tom deníku má. nicméně, co jsem, co jsem jako postřehl a co jsem, co, co, možná i někteří z vás postřehli, nebo aspoň si to myslíme, že Pepino vlastně chce být jakoby její nejenom manažer, ale jak říct, opatrovatel, nebo nevím, jak slovo má říct. Adela se pochlubila, že jsou Kamo, někdy... čemu to ten borec ráně prospěje? Jeho vydáma, jeho reakcema. Jaký on je přínos, vole, pro český YouTube? Jo. <laughs> Ty vole, jako fakt, vole, řeknu to tady znova, vole, zlatý Sibiřan oproti tomu, Jo, frajer je zákěřnej, ty vole. Frajer řeší totální hovna, vole. A ještě úplně s klidem, vole, poštvává lidi proti ní, ty vole. Jo, jako... A pan Dat to napsal správně, tohle je zatím největší dno. Jako ve finále, hele. Jak jsme to tady zmínili. Strážce internetu, ten si z toho dělá. Legraci, ten to vidí prachy. Celé briketa, to je trouba, jo, v pohodička. Ale to ten frajer je za zmetek. Ale i ten Sibiřan, prostě ten to vidí jenom jako just business, víš co. Ale mě to udělá největší čísla, je to pro mě nejdůležší práce, bum. Já to neschvaluju, je to, vole, líná věc, ale, kámo, vole, moc, ty vole. Jdeme dál, no, hele, dojedeme, vole, pandořina skřínka, vole, to bude předbluva, hele, to je, vole, 6 minut těžkýho, pozor, 6 minut těžkého dechání, jo, těžkého dechání. Dechá bude zhluboka, má to těžký v životě jo. Kam a si, že prostě frajer je fotr od rodiny, ty vole. Tam by mělo být už nějaký uvědomění, že jo. Ani, no. právní kroky, a ve kterých on bude jako její manažer a bude se o něj starat, ale já si myslím, že tyhle právní kroky nepůjdou o to, aby byl její manažer, ale třeba ji zbavit své právnosti a aby on byl její opatrovník, který nakládal s jejím, s jejím Vlastně si to není to správný slovo. Já jsem umlouf, já jsem včera hrál, jsem trošku ještě unavený a s jejím majetkem, tady jsem můžete... Vem si, jsi tak hloupej, vole, když neumíš katovat videa a když nevíš co říct, tak se omluvíš na to, že jsi unavený, vole. já jsem unavený jak Vláďa Katlec, já vlastně ani nevím, jak tady mám borci naložit, já se omlouvám. Tak si pustíme dál tu video, ať vím, o čem mám mluvit. <tějí> Podívat. A další věc je taková, že na YouTube, když uh, jsem ale Miroslavé, to, že se nal deník, vole, já nevím, mě nezajímá, jaký deník šopal Třeba tam má i to, jak přišla o panenství. Cajk, pohodička. Ale už jenom to, že má, že tam bez něj předčítat, je, jako když kurva deník by mělo být to nejsoukromější. Ale krom toho, co máš v hlavě, je deník to nejvíc soukromý, to můžeš mít, brácho. Takže jako, hele, šitno. To jsme na začátku pochválil Kat. No, hele, tak to byl asi jediný třech, který zvládl, že jo. Potom byl moc zadechanej a už se na další vysral, víš co. Neho, však stojí celý do chudák. To je pravda, to je pravda, no. Ten už musí mít zalitý lightka, ty vole. Teď jsem viděl vole na Instagramu, na mě skočil Reels nějakého kulturisty, který měl 60 cm přes lidka, měl takový kobily, ty vole. To byla pecka. Ale oproti Fededovi furt málo, protože tlustí lidi mají obrovský lidka. To je jejich hlavní výsada a výhoda, no. Ještě má vousy dobře střihlý, nevím, brácho, tohle to je těžký bordelis, no. Jako ve finále, kámo, vem si, že má na sobě Hadry Lakers ty vole a myslím si, že by neuhrál vole ani dvě minuty hry, jako <laughs> jo, to není, to není, hokej, aby si mohl sednout do brány, vole <laughs> takže jako ale miluju, miluju co nosí sportovní věci, vole a jako věci sportovních týmů a pak vypadají takhle <laughs> to si myslím, že to je o studák jo, jako Lakers by se mělo uvědomit a vůbec nedělat, vole, 4XL hadry, jo <laughs> jdeme dál jo, vlastně dělala <laughs> aby se Adela nechala, aby se nechal prošetřit její důchod. Což s tím souhlasím samozřejmě, protože nikdo by neměl brát důchod jenom tak halabala. Ale Adela se nám přiznává, nebo přiznala se v jedné konverzace k tomu, proč vlastně chce najít ty lékaře. Je to z toho důvodu, aby nepřišla o svůj důchod s tím, že bude mít podmínku, že si vlastně, že, každý léky nebo že žádný léky od psychiatra nebude chtít. Nejsem, můžete podívat, že vám nelžu a můžete mě argumentovat, že... <laughs> že vám nelžu, random komentáře zase, vole, random screeny. Tohle je tak prasácká tvorba, ty vole, to je ostuda, kámo, tohle je fakt vole hnusno. A takový lidi normálně fungují na českém internetu a, a to je nejhorší, že takovýhle frajeři mají možnost na tom internetu vydělávat. Ať si točí takovýhle bludy, ale za A. Takovýhle faréři by vůbec nikdo neměl sledovat. Jo? jako já nikomu nechci zakazovat, ty vole, co mají nebo nemají sledovat, ale takovýhle faréři by za A nikdo neměl sledovat. A za B by vůbec neměl mít právo mít tyhle ty, videa monetizovaný. Ani hovno, ty vole, totálka jako. Tak nádel a sám na věci na sebe smazal. Kdyby někdo šel proti němu, tak se mu to taky nelíbí. No ano. Hele, tyhle ty frajeři mají ten samý problém, co měl knedlíček. Nikdo na něj nenakládal. Jo? A když na tebe jenom nenakládá, máš tedy mírový prostředí, tak se ti daří, jo? Ale jak pak přijde někdo a ukáže ti, že jsi vlastně krysá, vole, zjistí, že jsi totální nímanta nuzák, tak bum, potom samozřejmě se ty, ty kluci teprve projeví a ukážou. Jo, já jsem na, sebí, na jsem natočil reakci a najednou ve videích vole úplně rozklepaný, totálně bez energie, úplně nemastný, nestanej. Najednou se mu objevily psychické problémy, což potvrdil, že mu prostě hlava, hlava, poslední dobu nefunguje, že mu to nepracuje. Jo? Jak vidíte, vole, prostě když se člověk natočí dobrý reakce a správně lidem naloží a upozorní na jejich chyby, tak se ukážou, jak tvrdý jsou. A za mě tyhle ty borci tvrdý nejsou. Takže tak, no. To je jako super. Jo no. Ty uh, konverzace nejsou. A <coughs> samozřejmě ty konverzace jsou nějakým způsobem ostříhnuté, odřízlý a podobně. Uh, jistě spoustu z, uh, z, vás lidí chápe, z jakého důvodu to je. Každopádně, mm -hmm. jestli Adela uh, hodlá dělat tyto kroky, uh, tak by se to opět mělo nějakým způsobem, nechci být udavač, ale nahlásit, protože je spoustu nemocných <coughs> lidí. Je spoustu nemocných... <coughs> nechci být udavač, ale nahlásit. OK. Těch lidí, kteří třeba na ten uh, důchod ani nedosáhnou. Každopádně, co se týká jejího zdravotního stavu. Kámo, podívej se. Pro... Hala, a teď to hraje na city, jo. No, co ty chudáci postižení, který musí se každý rok hlásit a u lékaře mít prohlídku, jak na tom jsou a potom o ten důchod přijít a tady Adela si to získá. Vrácho, ve finalitě to úplně uprdele, vole. Děláš to úplně z jiných důvodů, jo. <sighs> jako sorry, vám tady může povyprávět, vole, jaký má problémy skrz tady tyhle ty věci, že jo, když se řeší potom, jo, ale jo, možnost, jako by si nějakým způsobem trošku přilepšit, vole, jak se řeší jeho invalidní důchod a takhle, jo, jako, hele. Uh, si, tady tohle to pojem udavač je skrz ukazování screenu osobní konverzaci. To nejsiš udavač, to jsi confident, protože nakládáš s informacemi, které uh, který se tě netýkají, že jo. Jo, něco jiného, když bych vole, to uh, by řekl, že jsi krysa, ty bys mě vole nahlásil na policii, tak jsi udavač, jo. Ale když bych řekl o tvém kamarádovi, že je krysa, a ty bys tu informaci veřejně použila, a vytáhl, tak jsi konfident. Jakoby je tam ta hranice lehce taková drobná, jo? ve finále tam mezi tím zase tak extra rozdíl není, ale v rámci definice z nemýho názoru skromního tam takováhle lehká klička je, jo? takže tak. Opravdu nemocná je, ale nelečí se. Za předpokladu, že by se lečila, tak, tak by, ten důchod samozřejmě pobírala. Uh, bylo by to v pořádku, protože s tím něco dělá. A Adela, byla naposledy uh, u lékaře na psychiatry uh, v roce dva, dva 2019, což máme nějakých... Uh... A ty si tam vezel autem, vejď bráško, vole. Kamo, vole, jako co tady vytáme za informace, ty vole, to je moc, jako přijde, že se nestydí, ty vole. Jazykové okénko se pstudem. Jazykové ne, to je vědomostní okénko, ale třeba jsem se pletl a někdo mě tady samozřejmě pak později v komentářích opraví, což je jejich plný právo, klidně mě opravte, je možný, že jsem se zkrátka spletl a něco jsem jakoby přepálil. A proč Fettet vůbec řeší Adelu? No, protože vole, nevím, asi má střídavou péči, vole, a vlastně na se stará, stará, nemá co dělat doma, víš co? A te, to jsem řekl zbytečně. Ale to se znalo, že zbytečně omlouvám se. Ale jako ve finále, co s takovým člověkem, jo, kluci. Easy peasy. Můj názor je takový, že má každý právo říct na internetu na nějakou svůj názor. Bráško, nauč se líp psát, vole, dal si do jedné věty dvakrát slovo názor a dvakrát se tam dal říct, vole, nebo tak něco, brácho, hala, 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 opatrně, jo. Za mě, vole, můžeš říct cokoliv, ale furt tam existuje to, že svoboda druhého začíná a končí tam, vole, kde, no prostě taková, já rád rádobě definice, že svoboda slova končí a tam, kde začíná svoboda slova druhého, jo, takže nemůžeš se mojko říct, že je čurák, víš co. Jo, jako vím, že by to bylo hezký, že si takhle představuješ svobodu slova, ale pořád jsou tam nějaký mantinely. Pět. A pře Martin Línek to řekl přesně chytře za mě. A stručně, je rozdíl názor ve šikana. Přesně tak. Martin Línek, nejinteligentnější borec toho na četu. Dneska, Kam vyhráváš. Tady reakční los, na kterým je výhra 20 korun, vole. Získal to teďka ty. Dej mi svoji adresu, já ti ho pošlu. Pětlet, jestli, dobře, jestli dobře počítám, znovu vám musím říct, že Adela, medikaci, kterou, kterou dostávala, nebo dostala a vysadila sama... Nejhorší na tom všem je, že vlastně, uh, Pepa je takový uh, z krabičky, protože on vlastně nechce, aby se Adela léčila. On, uh, on podle toho, co Adela říká, on nechce, aby brala léky, že to všechno zvládnou spolu bez léku. Tady se opět můžete podívat. Zase vám to tady nechám dlouhý dobu, abyste si to přečetli. Takže uh, když to všechno, ty informace, které máme, a sečtu to, tak jsem um, už teď, už jsem na 100% jistý, že je to účelový po případě vyžívání Adély, zbavení nějaké svéprávnosti, pečovatel, by, by, manažer, říkáme tomu, jak chceme, všichni moc dobře víme. A jak, jak to je, nebo... Kámo, <těk> a opět Boris s čistým svědomím se snaží působit jako ten hodný. Nejsem psycholog ani psychiatr, ale řeknu vám, že to ten fraj hodnej není, ale Jo, tomu taky svítěj kanadský dolary sočí, víš co. Myslím, si všichni si běžan, vole, asi víš co, je vole, vydělávat 300 tisíc na YouTube, vole, z reakcí, nebo já nevím, vole. No jo, no kluci, to je heavy, to je heavy lifting tohle Aspoň jako, nebo já si to myslím, že, že tam je to čistě účelový, že je to čistě proto, aby ho mohl ovládat, uh, nebo ovládat, aby mohl nakládat s jejím majetkem. V finále jako žádný majetek nemá, co si budeme, kdyby nebyla hloupá, tak uh, má, uh, f, má minimálně svůj byt, ale to je zase kapitola někde jinde, to dám, vlastně nás to nemusí zajímat, vlastně. co co no, no. jak nemusí... Vlastně nás to nemusí zajímat, ale minimálně máš na to asi 48 reakcí těch cípáků, ty vole. <laughs> Miluju to. Na co to koukáme? Krištofe Hudče. Koukáme se na představitele moderního prototypu Parazita, našeho Polikadel, jo? To je něco takový, jako když byli takový ty cirkusáci, co zaměstávali takový ty obludy, víš? a vydělávali na nich peníze a potom jim hodili smradlavou kost, aby měli co jíst. Takže tak no. Jako si vem kámo, že tě živí na internetu to, že se přisáváš na CC Shopaholic Adele. To ty vole, to seš dobrý nímant ty vole. Miluju to. Ale tohle to je představitel české scény, jo? Je to, hele, je to vysoce kvalitní tvůrce. <laughs> Jdeme dál. Ty zajímat, co dělá člověk s těma financema. <laughs> to máš tady vypálil pomalu větší bombu než já na pondělním streamu, vole, když jsem omylem řekl Enword. <laughs> omylem. <laughs> jo, to bylo čistě reakčně explicitně, že natáčí dětský pokoj nebo je zamrzlý ve vývoji. Ano, pravděpodobně týpek je zamrzlý v dětství, jo, ale tomu tady nechcem vole, nakládat, nemám to ověřený, ale kámo, tohle to To je zruda ty vole, to je fehrus vole. Ale jako asi bych byl schopný si vypít, vole, rakitníkovou limonádu se strážcem internetu a tady jste tím borcem, ty vole, bych maximálně vypil jet, vole, jo, nic jinýho, brácho. Můžeme, nám to může být jedno, tady spíš tenhle, tenhle, plán, který přišel, že ten Pepa je opravdu její karma, která přišla, která si ho vytipovala dopředu, jak jsem tady už několika videích ukazoval a moc to mě nejde. zajímalo, jak to dopadne. Každopádně máme tady ještě upgrade, k jejímu stěhování. A ano, ona původem měla bydlet, nebo měla jít bydlet do Teplic, ale... Kamu ty vole, by... normálně špion, KGB špion ty vole, <laughs> z České republiky, jo, úplně ví, kam se stěhuje, kolik vole žere prášku denně, jak se má, kolikrát vole si zapíchala jeden den, vole, kolik přírazu to bylo. <laughs> Kámo, jak špatný život musíš mít ty vole abys dělal tyhle ty věci na internetu. No jo, no. Miluju to. o omylem. To bylo omylem, no. Enward byl omylem, hele. Co jsem měl dělat, když Big Smoke nestřílel, kámo, vole? Prostě jsem řekl explicitně, střílej! No, no, stalo se, no, ale tak... Každý dělá chyby, i já, no. Udaně nebyl tak krásný, jak, jak uh, vypadal na fotkách. A Adela, tu makresku nebo tu ženskou, tu majitelku bytu, ta byla a co, to, to, co z toho vyplývá Adela byla včera viděna v ústí, tady se můžete podívat, je to fotka z Facebookové stránky. Jo, toho. stalking jak prase ty vole, prostě hele tady je v ústí kámo, v nákupáku ji vyfotili. Jo, taky jsem toho byl párkrát svědkem, že mě někdo fotil na tajňačku ty vole, <laughs> milujem to no. Měl by, by se potom objevit ze stalkingu, tak to každý z těch sráčů, ale tak vole, jo, on by se z toho vykroutil jak hát, ty se na podívej, ty úplně sliskej ty vole, víš co. Ty vole, já jsem dneska taky docela hrubý já. No jo, no. Pak si dáme pítu, kluci, slibu, dáme si pítu, aby jsme se uklidnili, jo. Dáme si toho vyčilovaný cecky, dáme si tu jeho pohodičku, ať zkrátka nemáme nervíky, jo. Slibuju vám to, kluci. Tak jsem pravil, tak bude. Bizar, mám už zase od jednoho z vás. Uh, jestli si dobře vzpomínám, a dělám kolika to dneska devátu, nějakých šest na a někde jsem zase nějakou konverzaci, nějakou uh, informaci, že by údajně měl být vidět jak stěhuje krabice ze jeho bytu. Sprem. Ty vole, a teď si představte, jak velký mrtky musíte být, abyste pole viděli nějakého Pepa na zdechlího, nebo nějakou Adelu, jak se stěhuje. A první věc, co vás napadne, je, že napíšete někomu takový lemu. Hele, ty vole, teď jsem viděl tohle brácho, to použij do videa, to je super informace. A borec si to řekne, mmm, tak jo, to použiju, kámo, vole, uf. A týpek se tady ptal na ráční teplotu, hele, tak OK. 23, hele, je to horký, je to horký. <laughs> že ty nám chceš pustit video, si vyřád tohle jen v případě, jsme by tleskali. Ale byl by to krásný závěr streamu, že bychom vlastně zjistili, že si vyřád úplně v pohodě uh, oproti těm, tě, těm cípákům. A na ten pojem toho, jak je tady jakoby, by Fred video, nebo jak všichni točí videa, tak si vyřád z nich rádně nejvtipnější asi. A nejzábavnější. A nejinteligentnější. Což zase na druhou stranu tak těžký, jo, když se porovnává s tímhle Nemůžeš to video krapec zesílit. Hele, video je naplno a já můžu tady zesílit zvuk plochy, protože, jak říkám, Fedet má problémy s vyjadřováním a je relativně potichu. Takže to máš dobře, kvůli tobě to trošku pošuchám, jo? Uh, takže kam se Adela přestěhovala nebo přestěhuje a, a možná je záhodou, možná někteří z vás už to třeba vědí, kdybyste to věděli, tak napište komentáře. Každopádně budu, budu tuhle uh, akci pro vás sledovat dál a já vám přeju krásný o sobotu, krásný zbytek ne? a já jdu odpočívat, hmm. uh, se pracuje zase, takže to znáte. Klasika, no. Přeje sobotu, já ti přeju betonové boty. <laughs> Do prdele. Protože když máš betonové boty, tak pálíš při chůzi víc kalorií. Tím pádem je to prospěšný pro tvoje zdraví, jo? Takže, hele, v anketě tady mrkneme se na procenta. 16% strážce internetu, jo? chudák pohodě prohrává anketu. Celé briketa 27%, Fedde 29% a 27% si No, teďka teda skočil na 8. 20, ale evidentně největší odpad reagující rádel je dle lidí Fedde. No, ale projeli jsme všechny tři koblíčky, to byl můj hlavní plán tohoto streamu, takže myslím si, že je na čase se uklidnit, jo, zahnat to do těch klidnějších mírových vod, trošku si pokecat s chatem a hele, honíš si ptáka, jsem tam, ano, i když mám parterku, tak prostě někdy je to rychlejší, přiznám se, jo, takže tak, kdy bude soutěž o merch, myslím si, že nikdy, jo, já tady žádný nemám, takže, ká, přátelé, to by bylo takový reakční seznámení od Pstruha se současnýma reakčníma kanálama, kámo, kámo, zlatý rady, co u těch videí slintá, sotva dejchá, ty vole, zlatý Sibiřan, Tohle je ukázka toho, jak věci nedělat. Totálos, totálos. A zdravíme fake profil Pita TV, jsem rád, že jsi dorazil na streamos. Takže ceníme, ceníme. Te jestli bude hrát, se dáme mozemšťaná. Hele, až mu bude 18, tak dostane góla, jo? Hráčího góla. Takže máme tady Mladý další kus, video od, Pítos, od, Pítosa. Píťosa. Hele, Píťa natočil video na nejorgentnější díle na YouTube. Na mě skákali šorci od, od tohohle, od Kytajvna na tohohle chábra. Ale možná bychom si mohli pustit nějaký nejnovější video. Moje poprvé s Kukismanem. Reálně, já o Kukismanovi vůbec nic nevím, krom toho, že měl zápas v kleši a že to je autík, myslím si, myslím si, že to je autista, pohoda, stává se. Dobře, aby jsme diváky mého streamu takzvaně uklidnili, tak si pustíme píťovo video, vydané před 45 minutama, bude to takový ten first feeling. A věřte mi, a každý, kdo se kouká na ten stream, včetně záznamu a takhle, věřím, že se zkrátka dohodneme, všichni se dohodneme, že zlatý Píťa, že Píťa nás úplně vyrovná a uklidní. Jo, potom se pojede chat, mám tady připravený, mám tady připravený tier listy, jo, takže se užijeme spousty srandy, tak já to nebudu zdržovat a Jdeme na píťu. Produkt stovárny továrny Clash of the Stars, další TikToková celebrita. Dneska s názvem Tom. jsme! Čus, tady Petr a vítám vás dneska u dalšího videa na našem skvělém. Docela dobrý intro, Péťo. Hele, popravdě 10 vteřin, nenudím se. Chytlo mě to zaráční cík. jo. přinutila přinutilo mě to video dokoukat. Dobrý intro, energický. Jdeš do sebe, jdeš do sebe, kámo. Super. Ty bys reagoval na někoho, kdo má autismus o mentální retardaci? Jano Jonášová 100% nereagoval, jo. Ale ten Kukisman je relativně takový docela na pohodu autista. Víš, co myslím? Jo, je trošku jako šílenější, ale ujde. Ujde v rámci hráčích mo jako možností, víš co? A hlavně mlátí, mlátí v kleši, jako vyhrává zápasy, takže je to docela schopný borec, jo. Takže tak, moc to řve, souhlasím, stumíme to, bráško, neboj se. Stumíme, protože Píta má vole editora, vole 15 kluka a. A když to bude se tak, kdy tě uvidíme v kleši? Hmm. Nikdy asi, hele. To si myslím, že je silně nepravděpodobný to nevím, co by se musel stát, abych šel do kleše, jo. Až mi tady přistane zlatý pečný holub, tak možná, jo, až na tady v stromu naproti budou i trnice, až v potoku, co teče o půl kilometru dál, poplave pivo, tak možná, jo, jak to bylo v té pohádce, ty vole, a na pandrhola, ale do té doby jebat kleš, víš co, easy peasy na úžasném kanále. Dneska se společně podíváme na další celebritu, celebritku člověka z továrny Clash of the Stars, na který mě přivedl vláděl, protože jsme to člověk, vy to tady ještě neviděli, jo, to by v neděli, na to buďte ready a mluvil tam o Kukismanovi a na rovinu já by neměl nejmenší tušení, jakoby zírou, kdo to je, tak jsem se řekl, že bych si dneska mohl doplnit nějaký vzdělání. Ceníme klasický hráční plán, jo. Hele, kanál vole vyletěl, kanál zase umřel, jako Píťovi trošku ten kanál prostě zkomíra. je to pravda, jo, nebudu to. Lidi prostě čekali nějaký očekávání od něj, m, nenaplnil ho tak to zachraňuje spolupráci s vládou. No. Není na to, když máš pořádního, dobrýho YouTube přítele, který ti vždycky potahá. No. Když se tak nějak jako zatáháte navzájem za, šaš, za šašky, vyhulíte spolu pár masných jointů a jedete nahoru. No. Tak, se, tak jsem pravil, tak to je. Jak si myslíš, že v 18. dostanu góla? Mimozemštěné, ty jsi tak loupej, že je mi s tebe špatně. Synu, dneska ti nebudu už odpovídat, jo? Nechám tě, nechám tě klasicky reakčně volebejt, jo? Jo, podívat se na to, aby jsme si byli schopni říct, co to je teda jako za člověka. To, že jsem se vás sebou. To, takže si vás s sebou. takže se podívejte, musíte. si ty cíčky, oli, když nám pustíš a dáme se do toho. M -m -m bude, kdyby, kdyby... Začneme tady od hora, Má tady nějaký připnutý videa, tak to budou pravděpodobně ty největší bomby, který vydal. Za kamo? Jsi tak smutný, když máš slávu, máš úspěchy, můžeš spolupracovat s kým chceš, prostě si můžeš vést, takže teď jsi chtěl. To je sice skvělý, ale v srdci mám prázdno. <laughs> kdo z vás má taky už v srdci prázdno? Jo, to, odběra, to byl... celá empatický. Pamatujete se na moje 8 let, minimálně 8 let starý video Rozchod. Bylo to krátký sketchový video, že jo, kde jsem byl strašně dojatý, strašně psychicky znavený, seklej ty vole z rozchodů a pak jsem to zakončil v reakční vaně, když jsem si nožem otevřel Pivsona a řekl jsem jebatý krávu. To možná mám někde ještě v počítači, jo, když budete hodně hodný a když tady bude 333 lajků, tak si na to zareagujem na příštím streamu, jo, kluci, tak jsem pravil. Píta nemá reakční brýle. No, tak je špatně nasvícený, tak by zase viděl úplný hovno, víš? Takže reakční brýle nedávají smysl. A on reakční brýle používal v rámci toho, že je to scénář. Teďka dělá videa bez scénáře, proto to tak vypadá, takže, takže tak no. A jaký máš názor na drobinu z Redface? Donieli, děkujeme za 50 korunový donate. Drobina z Red Face. viděl jsem uh, videa, jak lítá na té klouzačce, uh, přišlo mi to relativně úsměvný, jo, zasmál jsem se v tom, když jsem měl ráští dodávce, díky tomu jsem dostal 2500 tisíce pokutu za droběnu, takže super droběno, díky. A je to štílený. Ale Redface prostě je, ale jakože si jste mysleli, že Clash je vole žumpa, bizar, tak jako Red Face je o 16 až 1600 levelů níž, je to tak no. Pítovi nejde. Jo, je pravda, ale je pravda, sledujte, já jsem bílejší než moje stěna. No, víte, proč nemám tak bílou stěnu? Protože tady byl jeden nejmenovaný malíř z jednoho nejmenovaného města a pěkně to odflákal, jo. Ale jo, když to sledujete, ale sledujte, kámo, jo. Je za prvý se líp ta jo, proto jsem světlejší a za druhý nemám uh, sepraný tričko. A z toho důvodu nemám rád bílý trika. Proto nosím černý hadry, nebo barevný. Prostě bílý triko, vole, vypereš a jde to do prdele. Jo, já nevím, vole, jak bys to musel prát. Možná bílý triko bez potisku a potom tam fláknout, vole, jak se jmenuje ten čistící prostředek. Bělící soda. Pak by to možná bílý zůstalo, ale jinak nevím, kluci. Je slavný, ale v srdci má prázdno. Jakoby, hrozně bych se musel smát za to, jak mluví. Jo, jako hrozně bych to chtěl pustit, ale bohužel to není hezký a dělat to nebudeme, protože my na tomhle jsme co? Reform, jo, my jsme slušní kluci. Co to, meleš? Když holek, kolik chceš? Má nějak, kterou si No to ano. Ale v srdci mám přece místo jen pro jednu. Pro tu jednu konkrétní, na kterou bych i život položil. Víš? Prostě herecký výkon. Herecký výkon. Víte, co je nejlepší, že přesně ty videa, jako dělá Cookiesman a takhle, na TikToku jedou jak prase. Jo, ale TikTok je tak uh, ušláplá a pitomá a obová platforma, že já jsem na TikTok až moc inteligentní, jo, že prostě moje názorové věci tam tak úplně neletějí a když už teda letěj... tak dostanu banos klasicky, jo, nebo blokando. Paradoxně, všechny TikToky, za který se dostal na pomenutí, byly TikToky na Sibiřana. Je to zvláštní, buď má nejvíce toxickou komunitu v ČR, nebo to sám nahlašuje, jo? Takže tak. Jdeme dál. Máš někde ještě to video s pepřákem? Bohu ne, ale natočíme verzi 2, jo? Slibu, natočíme, neboj se. To na jedničku. <laughs> A jo, kámo! Dřív ti <coughs> to s ní vyšlo. Tak to se další do seznamu. Ale dík za podporu. Jakoby hol jsem video, jo, týpek je prostě zaláskovaný a druhý týpek mu to přeje. Jinak má to 22,5 tisíce lajků. Hoši, mám založit TikTok, nebo já mám založený TikTok, já jsem i na TikToku měl dost followů, ukrat měho int. Mám začít vydávat videa na TikTok, protože tam je asi větší budoucnost než na YouTube. Dobrý, den dál. Co bys měl tu pizza? Proč je černé? Pizza se dělá jako 12 minut, ne? Se dělá pizza do trouby. Jo, tady říkali, proč je 11 13 minut, je to tak. Ty jsi porodnice a narodí. A nesmí mě to bavit, jo. Rok od Kámo. Já jako mám to na rychlost 1,5, jo, ale týpek dává. E, proč vlastně AB neměl zápas v kleši? Brácho, já vůbec nevím, kdo je AB, já vím, že má vole kanál, kde má 100k followerů, má to udělaný na shorts a teďka se snaží dělat long content a reagovat na ADLu, takže vlastně bych ho zařadil klidně do stejný žumpy jako tři zmíněný frajery a zdravíme fake profil site čus, Sightyra, měj se hezky, jdeme dál. No, Bomby, fasuješ. Nechte ho něco z toho bude, přesně. dobrý, jako vidět. Já to chci pro další nálady. Kámo. Hele, ve finále je to asi stejně nudný video jako ty předchozí. Ale aspoň to není tak zlý, kámo. Ukaž ten box bez zrychlení. Nikdy. Hele, Cookiesman musí ukázat dominanci, že jo? No, no, přátelé, hele. Já si myslím, že jsme tady píťu mohli ukončit. Přejdeme na klasický sekvenc streamu, to znamená pokec s chatem. Teď jsem viděl rozhovor Mich Melichara Oravce, a.k.a. Flyga na CZ u, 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 Dušana Brachna Kachny, vole, Dukloka. Říkám to už správně, už jsem se to naučil. A Koblížek se tam vychvaloval, že vlastně ty hry ani nehraje, že si hlavně povídá s četem, že to mají lidi rádi, že to je super, bomba, pecka. Takže to tady pojedeme na závěr, než přejdeme potom na tady Create DOS Game List, sledujte, jo, toto si pak uděláme klasicky. Budu se jak se říká, obracet na vás jakožto diváky. A myslím si, že můžeme jet chat a standardní pokec a u toho tady dělat do jo. Takže, hele, Pítovi se povedlo krásný video, super, na Kukicmana. Nejlepší tam bylo to desetitořový intro, od té doby to by, to by dostalo za hovno, ale tak to bejvá. Dej si pauzu, musím se tak si dej pauzu ty a potom to dej na rychlost dva. A Lotr 311 poslal ty post na Stream Element. Za mě Píta se neuchytili díky tomu, že řekl, že se možná vrátí u Dukluka v podcastu. Lidi čekali, že se vrátí ve stylu, jako všichni sledovali. co se vrátil ve stylu, klasicky nikdo to nečekal a vyšel si, myslí, že si dospěl. <coughs> Děkuju. Já myslím si, že jsem se vrátil úplně ve stylu, protože to by ty čísla byly větší, ale vrátil jsem se a buduju si kanál na kvalitě. Jo, netvrdím, že streamy jsou nějaká střela, jsou to food streamy, ale videa jsou propracované a když pak tam těch videí bude vyset 20, tak to prostředí, já tomu věřím a věřím tomu celá pevně, to prostředí se zvění. Že prostředí, každý se řekne hele, ale pstruh dělá takovýhle ráční videa. Jo? Rozebere nějakou kauzu, dá na to názor, neříká tam vole sračky nebo tam minimálně neplácá nebo nemá hluchý místa, ať s ním třeba nesouhlasím. A to video má nějaký koncept, má nějakou kvalitu. Proč to netočíš takhle? Jakmile Prostě jako kanál vyrostu, tak věřím tomu, že se tady to podhoubí, ty české scény změní a že ty lidi od těch tvůrců tu kvalitu budou chtít. Jo, nebudou chtít první ty informace vidět, ale budou chtít je mít dobře zpracovaný. Ale jako, jestli chcete aktuální informace na tom, co se děje na české scéně, ušijte se Hajzetovi streamy. Ve finále on zpracovává skoro všechno, co se děje. Jo, prostě streamuje denně a jede o tom. Jo, jestli vám stačí informační vole, hodnota o tom, co sráči včera dělají, puste si i ta že jo. Ale pokud chcete nějaký kvalitnější přednes, kvalitnější rozbor, sledujte někoho, kdo je větší střelec, jo. Jako jak říkám, Píta si udělal reklamu a potom boom, vole hype, všechno a nepodpořil tu reklamu těma kvalitníma produktama, víš co. Dneska třeba i skrz oblečení, vole, nebo jakýkoliv produkt, vole nějaký uh, vitamíny, píčoviny, dneska všichni skoro dělají kvalitu. Je jenom málo firm, co nejsou kvalitní ale potom potřebuje pořádnou reklamu. A když máš dobrou reklamu a máš na produkt, tak to úspěšný nebude. Jo, jako to tak kluci je, no. Názor na Jake Paula, nechtěl by být jeho kamarád asi. Ale jako úspěšný člověk, ale divný. Hele, nesedí mi, nesedí mi. Já nemám rád ten typ lidí, nevím proč. Takže tak, podle mě na zdraví, zdravím zvuku, se rád, že se na streamu. A Bear a jsou magnety na views. Jo, jenom když spolu v kleci, víš co. Takže, hele, Začneme klasicky hned od začátku tady reakční hrou Dune 2. Já si myslím, že by bylo fér ode mě vám to tady pouštět, vole, Dune 2, DOS. Pouštět vám to tady, abyste věděli, o co jde. Dosácká hra, jo, je to klasická. Dá. Dás... se... myslím si, že to můžeme slumit lehce. Jde o tady tohle z tu hru, kde strategicky děláte různé posty, že jo, vyrábíte vojáky a dobýváte jiný území. Ale napište do chatu, kam byste hodili, hodili Dune 2. Za mě osobě hra, co nějakým způsobem jako nezaujme, ale pobaví, jo, dá se hrát dlouho. Já osobně jsem teda pro Ačko, ale samozřejmě máte mě možnost přehlasovat, jo. Ale viděl bych to klidně i na Bčko, klusicky. Jako, hele, tohle to bude fakt content pro starší lidi, protože dosádský hry ty vole hrály jako největší střelci ever. Takže máte možnost se vyjádřit, jo, je to standardní reakční hra, velice kvalitní, velice povedná. Martin Blínek B, výborně, Martin, ale jako taky souhlasím, jo, jako, ale strávil jsem tam několik časů, hodně, hodně, hodin a je to strategická hra, která mě bavila. Ale nejčastěji se objevuje Ačko, jo, musíte mít kluci trošku aktivnější, takže tady za Dun 2 dáváme, dáváme klasicky reakční Ačko. Potom tady máme hru Wolfenstein 3D. Kluci, pro ty z vás, co neví, co to je, tohle je jedna z nejlegendárnějších dosových her ever. Jako ty vole. Hele, co víc si přát, než střílet 2D nacisty. Kámo, to je jasný SSS tier, jo. Hele, sledujte to pecku, ty vole, jo. Prostě jedete, střílíte nacisty. Miloval jsem tu hru, byla to pecká, tady se jasně shodneme na tom, že to je jednoznačný s -tier. potom tomu samozřejmě ještě uděláme nějaký jako zhodnocení co a jak víc, takže, hele, dosácký hry ty vole, já jsem na tom strávil spousty hodin, takže... Jdeme dál. Další hru tady máme Blockout. Pro ty z vás, co neví, co to je, je to v podstatě 3D Tetris. Jo, ukážu Blockout, vole, DOS game. Je to pra, prakticky za to jako Tetris. Já jsem si tam dal název Masti Drak a nahrál jsem tam nějaký rekordy, takže můžete mrknout, jo, ať víte, jak to vypadá. Jo, klasický 3D Tetris, máte možnost rotaci všech těch, těch písmen. Ale nic extra náročního, ale je to hra, která se rovněž dala hrát hodiny. Není tak legendární jako původní Tetris, ale možná se neschodneme. Já za mě bych tomu dal reakční B. -čko. Jo, zatím máme B, -čko, uvidíme, jestli mě kluci přehlasujete, ale dáváte C, -čko, dobře, souhlasím, ve směs vole. Je to hra, u který strávíš vole 30 minut denně a máš spokojeno. OK, věřím C. -čko. Takže tak. Mimozemštěne, ty jsi to nehrál. V době, kdy byl dosácký počítače, tak ještě nebyl na světě ani tvůj táta. Jo, tak tady nelži. <laughs> Takže tak. Další Gamesu, rovněž perfektní a jednu z mých nejoblíbenějších, je Canon Fodder. Tak, ukážu, ať víte, o co jde. Mimochodem, tady ty ankety nebo tady ty tier listy bych zapojil vždycky takhle na konec streamu na pohodičku a máte možnost na našem Discordu klidně už poslat nějaký zhotovený, tak který jsme se mohli příště podívat, nebo vytvořit sami, jo, ale ať je to prostě odkaz funkční a můžeme se na to pojít příštím, příštím streamu. Takže Canon Fodder, play, Amiga na 50 FPS, jak Borec to tady má, takže na to mrkneme. Jo, hele, hrajete tady za chcípáka, ovládáte to myší a střílíte nepřátelé. Kámo, já osobně, a tady mě můžete, vole, říkat, co chcete, kámo, tady můžete co chcete, ale já Canon Fodder jednoznačně vidím jako s -tier hru. Já jsem tu hru miloval, protože vám ten pojáček, který jste měli, tak vám vždycky leveloval, jo, dostával novou hodnost, pecka a jakmile, jakmile ho zabili a už měl vysokou hodnost, tak obrovský pomník. A Canon Fodder byla hra, kterou jsem hrál asi nejčastěji. Hele, vy tady píšete jaký Ačka, Bčka, v tomhle s s váma nesouhlasím, za mě jednoznačně s -tier list, ale OK, necháme ho když tak vzadějc, jo. Takže kluci, tak nějak, tak bych to viděl. Máme tady další hru. Prince of Persia 1. Kámo, to asi ani nemusím ukazovat, ale na tom YouTubeku, ale pro ty z vás, co byste náhodou nevěděli. Dobře, dobře, dobře. Prince of Persia. OK, ale to je, vole, legendární hra. Legendární. Jedna z nejlepších, vole, her ever. To se nemusíme bavit. To je prostě už, to, už ten úvod, kámo. Tak krásný vizuál. Perský palác pěkný, ty vole. Máte tady masti draka, ty vole. Sekáte mečem lidi. Kámo, jumpujete. Čet se shodl a já souhlasím taky. Jednoznačná esko, esko věc. A za mě osobně bych ho určitě dal před Canon Fodder. Ale nedal bych ho před Wolfenstein 3D, který vnímám jako totální, totální legendos. Takže jako, hele, pecka, super hra. Pak tady máme Prince of Persia, no, Persia? Já nevím, jestli to říkám správně. Prince of Persia 2. Za mě, kluci, když se podíváme na dvojku, že jo, ať jsme, ať jsme fair kluci, ať to tady máme, že jo. Ale dvojka. Prostě taková chcípácka. Já osobně bych Prince of Persia 2, vole, zařadil... Budu hodnej, ale jako Bčko. Prostě nenaplnila očekávání svého prvního dílu a buďme hodný, dal bych tomu jednoznačný reakční Bčko. Co si o tom myslíte klasicky? Hele, jo, máme tady zatím převahu Bček, uvidíme, jestli se ještě vyjádří. Máme tady C od Vondřej, jenže Vondřej napsal CD, takže Vondřej neví, co je vole. Takže tak, kluci, no, Ačko, Ačko, ale, hele, dobře, píšete Ačko, píšete nejvíc Cčko, buďme upřímní, dáme tomu klasický reakční Bčko. Takže máme tady Prince of Bčko. Potom tady máme kačezí příběhy, kámo, kámo. DuckTales, vole, DuckLock, jo, můžeme napsat DuckLock a klidně, DuckTales, DOS game, hele, sleduj to, pro ty z vás, co neví, ty vole, klasicky zastříčka, skrblíka, jo, lítání letadlem, ty vole, vždycky vybourání s rampou, ty vole, jo, přistání, úspěšný, reakční, ty vole, jo, tady, ty vole, skákačky, hledání diamantů, já jsem tu hru osobně hodně měl rád, fakt jako hodně měl rád, bylo to srdcovka za mě i v rámci těch dětských seriálů, co běžely vždycky na nově, tak kačeří příběhy byly mnohem lepší než Chip a Dale, ty vole. Teď jsem to viděl, nevím, tak tři roky zpátky, kámo, to je úplně legenda. Já osobně, kluci, bych tomu dal Ačko, jo, co si o tom myslíte? Souhlasíte s Ačkem, nebo byste byli pro něco jiného? Bčko, Cčko, zatím, kluci, já věřím, že to musí mít Ačko, čistě kvůli tomu návaznosti toho seriálu, který se snažil vždycky o to, aby Stříček Skrblík byl nejbohatší. Mimochodem, ten takový jako vstup. Co si myslíte, kdo je lepší podnikatel, Stříček Skrblík nebo Hamoun? Za mě, Hamoun. Z toho důvodu, že vždycky Stříčka Skrblíka dohonil i za předpokladu toho, že Stryček Skrbík vždycky získal vole někde nějaký poklady, nějaký diamanty a stejně Hamon podnikatelsky ho přemáhl tím, že byl schopnější vydělat skoro stejný množství peněz. Jo, že vždycky jsou do toho, je lepší. Jo, pamatuju si třeba jeden díl, kdy frajer koupil nějaký pustý ostrov a v něm byly diamanty, že jo. A vole ten to tam odbouchnul a ten řekl, že ten ostrov je jeho a bum, stříček Skrbík ostrov plný diamantů. A v dalším díle znova Hamon ho dohonil. Jo, takže kámo, já bych se tady shodnul v rámci tý jak se tomu říká, nostalgie. Já osobně bych tady strýčka z dal až za donu, ale dal bych mu jednoznačný reakční Ačko. Potom tady máme Duke Nuke 2. Hele kluci, nehrál jsem jedničku, jo, nehrál jsem jedničku, neměl jsem ji na počítači, protože jsem tam měl jakoby limitovaný množství her, ale za mě osobně tohle je taky výborný titul, můžeme si tady ukázku, ukázku, hrál jsem na tom jakoby x hodin, že jo, takže Duke Nukem 2, jako totální, totální legenda v těch 5 pět firm za tři roky. Nejenom pět, nejvíc měl nejvím Jo, mrkněte na to prostě, když se podíváte na ten vizuál té hry. Chodíte tady s chábrem, jo. Sbíráte bomby, vole. Ničíte kamery. A hlavně nahráváte skore a snažíte se ho překonávat. Za mě jednoznačný a Čet se tady shoduje. Za mě jednoznačně. a nebo A-tier list, takže tady reakčně dáváme dukenukem na Ačko. Teď tady máme rovněž další legendu her a to je Dyna Blaster Classic. Dyna Blaster, ty vole, za mě lepší, lepší verze klasického reakčního Mária, ty vole, pro ty z vás, co by nevěděli, klasicky máte týpka s helmicí a jdete zachraňovat princezu, Takže Dyna Blaster, příběh začíná jednoduše, unesou vám cípáka a snažíte se ho dohonit. Takže tohle to vole, bez debat je Estyrlist. Jo, sledujte to, Dáváte bombose, že jo? V každým, o, každým úrovni jste silnější, získáváte potom víc bomb, máte delší plamen. Nejlepší skill ever, který můžete získat, je procházení zdí. Kámo, jednoznačný estyr list a osobně bych ho dal klidně tady před Wolfensteina. To se shodneme, ne? Souhlasíte, kluci? Nad Wolfenstein, jednoznačně. A multi... ano, multiáčky v družině, přesně. První multiplayer, na kterou jsem hrál. Teda hned po jiné hře, kterou se tady ještě zmíníme, máme tady rovněž seznamu. <coughs> Já se omlouvám za můj hlas, jsem standardně ráště nachlazen, jo. Další GAMESU, kterou tady máme, je Sám doma. Sám doma, super film, na bázi toho filmu vznikla i dosácká hra, můžeme se tady mrknout klasicky, jak to vypadá, že jo, Home Alone, klasicky hrajete za Kevina, na... umistujete pastě, že jo, a s tím pak pracujete, jo. K dávat dáváte kořádně pohuly, takže můžeme mrknout, jak to vypadá CC, ať víte, o co jde. Takže tady klasický Kevin se ztratil, že jo. Jo, a jedete bomby, umistujete pastičky. Ve finále je to relativně krátká, rychlá hra, takže za mě kluci, vzhledem té délce, budu trošku svině a já bych byl pro reakční D. -čko. Jo, jakože je to hra, která neurazí, ale zase tě nějak extra nezabaví a není to žádná pecka. Vy tady píšete C, ale já bych byl jednoznačně pro hráční D. Možná mě přehlasujete klasicky, takže OK, OK, zvolili jste C a osobně bych ho dal ještě po ten blockout, protože v blockoutu jednoznačně máte aspoň možnost nahrávat nějaké highlight score. Jo, v rámci té legendy dáme tomu C. Takže tak, kluci. No, další tady máme Lemmings, jestli se správně dívám. Jo, prostě takový ty panáčci, co padají takzvaně z hůry na je ještě dobrá, pravda, no, jakože, ale já tady ráně nemám žádnou D hru, určitě, si myslím. Jo, ale máme tady Lemmings, což je známá hra, padají kluci z nebe, jo, klasicky jak peníze, nebo jak pečení holuby do huby, a vy se snažíte je dovést do dobečku, takže tady to je Lemmings, pro ty z vás, co byste nevěděli, jo, těch levelů je tam hodně, máte možnost kopat, dělat překážky, ta hra je interaktivní, v rámci možností tam musíte zapojovat alespoň trošku mozek, já osobně jsem pro Ačko. Co si o tom klasicky myslíte? Jo? Jak byste to hodnotili v rámci reačních hodností? Esko, prácho, tak to seš hodně nevole naivní. Takže hele, ukažte, ukažte srdíčko, reakčně zhodnoťte, jak to vidíte. Já jsem osobně fakt jako pro Ačko. Jo? V rámci, rámci té legendovosti. No jo, jo, je to kurva dobrý Ačko. Ale máme tady tři Ačka, takže schutí do toho a dal bych ho tady za klasický Duke Nukem. Jedno začíná, když bych si měl vybrat, co si zahraju, kámo, tak si radši zahraju vole duke nuke než nějaký Lemmings, jo. To se nemusí bavit. Teď tady máme legendární hru, kámo, jednu z velice, velice těžkých a to je Lví král, kámo, Lví král, legendární, vole, Mufasa, legendární prostě hra, jedna z nejlepších, která mě bavila, ty vole, vždycky jsem to dohrál, nakopal jsem prdel Skárovi, ty vole, jak nic, že jo, takže se podíváme Lion King, DOS Game, Dokonce právě ta hra mě přinutila natočit ten koncept, nebo zmínit ten koncept na tom streamu. Z toho důvodu, že jsem četl komentáře, že to má strašně těžká hra, nikdy se mi nedohrá. Kámo, já jsem to dohrál v pěti letech, vole, a v šesti letech. Takže Leon King, vole, jo, máte tam všechny ty levely podle, podle toho filmu, mrkněte na to, jo, když to jen tak jako zběžně proklikáme. Začínáte jako malý cípák, skáčete, bojujete s broukama, potom se to posune, máte tady ten klasický útěk, vole, jo, jak máte v rámci těch srandy, pak to pokračuje, už jste trošku macatější, že jo, hrajete tady za chcípáka, lovíte brouky. A máte tady sloní zbytov, že jo, jo, tyhle tu etapu, pak tady je i útěk před gazelama, jo, když vlastně váš tatínek dostal klasický klepanec. Hele, já v rámci toho, jak tu hru jsem měl rád. Já jsem pro Esko. Co si o tom myslíte? Souhlasíte se mnou, že v rámci toho, jak mě ta hra bavila a jak jsem ji vnímal jako legendární, hlavně jste tam měli vždycky jenom tři životy, to znamená, pak jsem si myslím, že v nějakým levelu byli jste schopni získat život. V rámci toho, že to dohrát nebylo zase tak jednoduchý, já osobně bych tomu dal Esko. Kámo, já jsem za Esko, vole, a můžete mě přihlasovat, jak jistě. Ale Twin napsal Esko, a lidi tady píše Ačko, ale máme tady dvě SK, dvě SK, to mi stačí, jo? to řekli i nacisti, Tím taky stačí dvě SK. Dáme to na Esko a dal bych to tady jednoznačně za kanon fodera, jo, je to tak. Máme tady další hru, arachnofobia, tak klasická reakční bajerovka, který píše Viola, ale arachnofobia pro ty z vás, co neví, tak zase ukážeme, jo, klasicky, tak arachnofobia, arachnofobia, dos game, hrajete za klasického reakčního deretrizátora, takže lovíte pavouky, takže pro ty z vás, co ještě hrajou chlastačku, tak můžete pít, Arachnofobia, Walt Disney, Blue Sky, hele, skvělá, skvělá úvodní, barva. Jo, mi se líbí ten music, tak to tady trošku stlumíme, to neřve. Tady hrajete za klasického cípáka, stříkáte na pavouky a potom tam máte pavoučího bose, na kterýho potřebujete plamenomet. Hele, super zábavná hra, zase tak extrémně jako neurazí, ale viděl bych to jako takový typický beer list. Prej kámo, další hry neukazují, polovinu z nich mám teď chuť se zahrát. Hele, tak naštěv nějaký starý hráční skladiště, vylop vole, dosádský komputer a zahraj si je. Já osobně ty vole si myslím, že když si stáneš nějaký program, tak si schopný ty dosádský hry hrát úplně na pohodičku. Stříkání na pavouky mě baví dodnes, <laughs> jo no. Hele, já tomu, já tomu, vidím Bčko, tak zatím tady píšete CD, OK, OK. Je pravda, že když jsi tam narazil na toho hlavního pavouka, že jo, toho ohdivýho a neměl si plámenomet, tak si mu nebyl schopný útočit a vždycky si chcípnul, takže v tomhle tom bych osobně souhlasil klidně i s tím děčkem. takže jste mě standardně rášně přehlasovali, arachnofobii dáme D, jo? Normálně standardní reakční děčko. Jinak jsem tam chtěl od Sonica 50 her, myslím si, že ten počet bohatě stačí, takže zatím jako dobré. A další hru tady máme, Polda. Kdo si pamatuje Poldu? Jo, můžeme se podívat klasická, jedna z mála českých her, co tady máme, myslím si, že dokonce i vlak je český, pokud to není, pokud to není, bylo to poda jedna, dos, game, že jo, pohodička, jo, byl tam nějaký dubbingos, dávalo to smysl, tady Flyganos to gamesil, je to legendární hra, ale uh, já chápu, že to milujete, že tomu píšete S, -ko. já bych to viděl spíš na Ačko, ale tady mě kluci, Tady kud si mě jako přihlasujete dobře v rámci, v rámci reakčních pravidel nebo toho, že se čet zapojil. Dám to na SK, přehlasovali jste mě, ale já osobně bych to viděl jako klasický reakční D. Jo. <laughs> Dost zom, tam můžeš hrát online pro děti. OK, OK. Jediná Viola tady s Janou bojuje za Ačko. Kdybychom jsme dali zapravdu slečná, tak dáme áčko, Ale hele, necháme to díky tomu na s listu úplně na konci. Rozhodně bych to neviděl jako lepší než Dunu. Jo, zase rovněž, zahrál bych si radši Duke Nukem, než nějakou zdechou adventuru. Další v hra, co tady máme? Prehistoric jednička. Kluci, Prehistoric jednička. Já teda jsem fanda dvojky, což se samozřejmě k tomu dostaneme. Máme tady Prehistoric dvojku. Prehistoric jedna. Ale legendární hra. Prostě mastíte frajery, ty vole palicí, že jo. Úplně bomba. Kámo, tady není o čem. Jo, získáváte jídlo, mastíte dinosaury. Tohle to bez debat esko. Bez debat esko. Teďka ovšem, musíme zhodnotit, kam to SK vrazíme. Jo, takže prehistoric 1 určitě nad Poldu a určitě nad Lion Kinga a možná v rámci té hratelnosti i nad Canon Fodder, ale určitě to není lepší jak Prince of Persia. Jednoznačně. Jednoznačně. Takže bych ho nechal tady v s -tier listu a přesouváme se na prehistoric vojka, Hele, souhlasíte zatím se seznam, jakž tak, ne v rámci reakčních možností. Samozřejmě můžete napsat do komentářů, že nesouhlasíte, klidně, je mi to boost já jsem za tohle z toho hodnocení. A máme tady Prehistoric 2, asi nemusím ani pouštět ukázku, je to vlastně stejný, ale graficky lepší. A tady bez debat, vole, s list, první místo. První místo, vole, Prehistoric 2, jedna z nejlepších her ever. Jedna z nejlepších ever. Pak tady máme další hru, kde se mnou nebudete souhlasit, že to budu dávat tak vysoko, protože jste chcípáci. Ale kámo, sleduj to, hele, sleduj to. Máme tady Scorch Earth, neboli zničená země. My jako mladí kluci jsme tomu říkali šorchy, jo, tady šorch já vám to ukážu, vole, scorch earth, ty vole, pecka jak svině, scorch earth, dos game, kámo, jedna z nejlepších her ever, ty vole, strávili jsme na to miliony hodin, miliony hodin, jednoznačně, ty vole, jo, sledujte prostě tanky, nukečka, to ten zvuk zničení, ty vole, ale dalo se tam dát třeba 100 nebo 150 vole kol, udělal si z štíty, jel z bomby, tanky, kámo, jednoznačně s -tier. A já osobně to dám na druhý místo. Kámo, to je pecká jak prase. Prostě pro mě nejlepší hra. Hráli jsme to třeba v šesti, v sedmi litech s kamarádama. U mýho počítače. Tady jsem měl, vole, takhle židli starou reakční, další židli. Jeden se dělal na prdeli, protože jí měl tlustou. Ty vole, jednoznačně Estirlis, druhý místo. Jo, takže kluci, tady ho s úspěchem nad kousek, já hele, já osobně nebych soudit podle sebe, dám to nad preistorika, Ale zase, když nemáš kamarády, což většina CZSK youtuberů nemá, jo, krom teda mě, Časem já jsem jedinej zdravý, protože všichni CZSK youtuberi, hele, řeknu vám tady, jak se stát úspěšným CZSK influencerem musíte mít sociální problémy, nemít na střední či na základní škole příliš pod kamarádů a potom znouze začít mluvit do kamery. Tohle je normálně origin story všech CZSK youtuberů. Skoro všech, kámo, s čistým jasným srdíčkem. Takže tyhle ty kluci by dali samozřejmě prehistorika jako na první místo, já bych tam dal Scorch Earth, ale kluci, kluci, budeme fair, dáme to na druhé místo pro ty, co nemají kamarádi. Další věc, tady máme SimCity, chápu, že to je legendární hra. Za mě osobně můžeme se podívat na Sim City do dosádský, že jo, za mě je to trošku jako gejský, jo, trošku, trošku, malečko, bez hurážky. Jo, mrkněte se, SimCity je prostě vole klasika. Aha, tady týpek to ukazuje trošku jinak. Tak se mrkneme tady, jo, tady Sim City, mrkněte. Jo, klasika, má to ten stejný feeling té hry. Já bych to osobně dal jako, ale já bych si to nezahrál, kámo. Já bych to dal jako brutální C. -čko. A bude tam transporty kon deluxe. Ondro bude, neboj se ty vole, je to tam, neboj se, neboj se, jedno začíná s tier list. Ale, Bčko nebo Cčko? Pište teďka variantu, kam to mám fláknout. Bčko nebo Cčko? Jeďte bomby, jeďte bomby. Ukažte, co ve mně, vole, co ve vás je klasicky. Ačko. Dobře, Bčko, Bčko, dobře, dobře. Ale máme tady u Bček, Cčko, Lotr ty vole. Jana Jonášova Cčko, B, B, D, B jako blbec. Ale máme převahu Bček, SimCity B a dal bych to určitě za Prince of Persia 2, protože SimCity hrajou jenom ženský, jo, kluci. OK, ale máme teďka tady, vole, útok Cček. Brácho, já napíšu B nebo C, vole, a on tady spamuje A, B, vole. To je vůl, to je vůl ten Ondra, ty vole. Tarzan tam není zlato, ty vole. Promiň, Jančo, není tam. Dáme ho na Bčko, rozhodl jsem se. Další tady máme Winter Games, ty vole. Hra, co neurazí, ani nějakým způsobem nenadchne. Winter Games, dost game, hele. Klasická mačkačka Entru, jo. Winter Challenge, arkádovka, klasická, vole, jo. olympijské hry, jo. Sížděčka tady, klasicky na Bobandos, že jo. Pak tady byla Ležandos. Kámo, hele, zabavilo to, dalo se to hrát, ale žádná střela. Já osobně to vidím na B, na těžký, reakční B. -čko. Co si o tom myslíte? Ale jedete B, souhlasíme, souhlasíme. Pecka určitě, takže tady dáme, dáme o a dal bych to před SimCity, protože SimCity je fakt sračka. Jo, kluci. <laughs> Souhlasíte? Kdo říká, že ne? Nakonec, hele, SimCity je horší. Violko, SimCity je maličko horší. Teď tady máme legendární hru, rovněž na mobil, na všechno tyhle dneska, to se dalo hrát i na Nokia 3410 si myslím. A to je Tetris. Nemusím asi ani ukazovat, Tetris všichni známe, Hele kluci, Tetris v rámci toho, jaká legenda ve světě her to je, když mě to nějak extra nebaví. Z principu esko, jednoznačně esko. Teďka ovšem usoudit kamofláknout, jo, kamofláknout. Takže se uvidí. Hele, kam byste hodili? Určitě nad poldu, protože polda je sračka. Leon King, jasný, prostě legenda. Ale asi bych to nedal jako lepší než Canon Fodder. Za mě, kluci. Expozice jedna, prosím tě. Prosím tě. Vláček bude teprve. Tomáši, neboj se, vláček bude. Já bych teda dal a tady nad Canon Fodder. Souhlasíte s hráčním seznamem? Uvidíme, jo? Protože já, jakoby, hele, než, já beru, že ta hra je legenda, ale radši bych si zahrál veškerý ty, tituly nad tím, jo, než Tetris. Takže tak. Pak tady máme Summer Games, jo. V podstatě variantu Winter Games, ale s mačkáním enteru, takže se můžeme podívat normálně, jak to vypadá. Summer Games, dosádská hra. Jedeme to tady čistě na nostalgii. Možná uděláme nějaký dosácký stream, třeba klidně 6 hodinový dosádský stream, dáme si třeba vláček, dáme si ty šorchy, dáme si prostě nějaký ty pařby. Hele, já určitě bych něco taky udělal, možná by to byl dokonce i stream, který by zůstal záznam maličko díl. Jo, uvidíme. Jo, prostě čistě na tu nostalgii nás starších borců. Takže Summer Games, abyste pochopili, o co jde. Střelba z luku, ty vole tam je vždycky nešlo, kámo, to byl pecka jak svině, nebo náročně jak svině. Střelba z luku, jo, Plavando, starý kajaky, jo, klasický ráční jízda na koni. Jo, ten jsem vždycky z dráhy, vole, s s rozbil jsem si držku. Asi bych to dal jako B, jako jsme dali zimní hry. Ale myslím si, že ty letní hry byly povedenější než ty zimní. Takže bych to možná dal i nad Prince of Persia. Jako dal bych to na vrchol, vrchol Bčka. Dosádský šachy, ty tam bylo taky nějaký tam solidní elo. Tak, a jdeme na další hru. A to je legendární, legendární Transport Tycoon Deluxe. Pro ty z vás, co to, to je jedna z nejnáročnějších a nejdrstějších her ever. Mrkneme se, jak to vypadá, takže Transport Tycoon Deluxe. Hele, peckovní hra. Jo, sledujte to, nedáme si nějakou chcípáka, co to hraje na Steamu, ale sledujte to, tady prostě, vole. <laughs> Čekujte borce, jo. Automaticky se vám staví třeba silnice, baráky, půjčíte si v bance, rozjedete biznis, stravíte město, budujete, kámo, vydělávám to lové. Tohle je jednoznačná s hra, jednoznačně. Ta hra byla tak skvělá, že ji dokonce i kámoši ode mě chtěli na disketu. Já se jako to na disketu nevyšlo, tak jsem to vymazal pár souborů, že jim to tam nahraju a o tu hru jsem přišel. Ale tohle je jednoznačně s list, vole. A když se budem hodnotit tu hratelnost, myslím si, že si zaslouží reálně pozici jedna. Co si o tom myslíte? Pozici jedna, nebo to dát až za šorchy? Jakože Prehistoric 2 je fakt legenda, ale tohle je peckovní hra. Jako peckovní hra, ty vole. I na tu dobu, kámo. Co si o tom myslíte? Hele, pište do chatu, ať, ať se, rozhodnete výjimečně vy. Takže první místo je od Jaska, bylo první místo je od Ondra, ška. Ne, top A. Hala, hala, Lotře. Ty máš jiný vkus, víš co, bráško. Ale já bych to viděl prostě jednoznačně na první místo. Martin Gregor taky souhlasí a Martinu my tady věříme. Takže pecka. Máme tady další hru. <kly> vlak. Legendární vlak. DOS game, ty vole, pecka, kde byl? Ani nevím, jestli to bylo český. hele, DOS, vole, hrajete za vláček, jo, sbíráte klasické vole, píčovinky, jedete si, musíte používat logiku. Hele, já vím, že pro vás je to s -tier hra. Věřím, že to máte jako esko, Ale vzhledem k tomu, když tu hru dohrajete a víte, co a jak dělat, tak je to spíš Ačko já jsem pro Ačko. Jo, prostě když už se kam dostanete, znáte ty hesla, abyste ty hry zkoušeli, já osobně jsem pro A. Co si o tom myslíte? Klidně mi přihlasujte, napište Bčko a Ondřej tady podvádí, vole, spamuje tady vždycky do víc jako věcí, že jo. Tá tady hrál, jasný. Aha, že jde udělat video do prezidentského kraje, tak tak to by bylo dobrý, jo, jestli to takhle jde. Ne... Takže hele, jsme pro Ačko, OK, tak umístíme vlak na, na Ačko. Určitě bych ho dal nad Leminxy ale nedal bych ho nad Dukenuke. Ani hovno. A osobně, když na to koukám, Dukenuke bych dal nad kačeří příběhy. Kámo, v rámci hratelnosti, možná i nad Dunu. Ale prostě teď jsem se rozhodl, Dukenuke nejlepší a tier hra zatím. Jo, kluci. A dobře, vlak lepší než kačeří příběhy. Ale lepší než ta, grafická vole strategie. OK, OK. Měli jsme vlaka všichni sedíčku. Když tě vole mámo, když tě nasrala máma vole, že tě zakázala počítač a ty jsi měl možnost opak na 20 minut zapnout, zahrá si s vlak, a byl si dobrý. Souhlasím. Teď tady máme Wormsy. Rovněž legendární hra. Jednoznačně. Prostě i ty 3D verze. Pamatuju si, když Kámoš měl Windows 98, tak jsme tam hráli dvě hry. Hráli jsme tam Wormsy 3D a hráli jsme tam Stronghold Crusader. Jo, takže Wormsy pro ty z vás, co neví, že jo, prostě taky rovněž legendární hra. Dá se hrát i na telefonu. Hráte za klasický reakční červy, takže pro ty z vás, co chlastaj. Vidím to na expozici jednoznačně, prostě i to logo, výběr zbraní, ta variabilita, kámo, hra legenda, jednoznačně legenda, Estir hra, stoprocentně, to se tady shodneme, s českým dubbingem jsem to asi ani nehrál, takže, takže v tom nemůžu posoudit Tomáši, takže jsme všichni za, za, jedno, že Esko, nebo většina z nás je za Esko, ovšem, kam ho teďka hodit, ale jednoznačně nad Poldu, to je všechno, nad dlvího krále, Tetris, je legenda, myslím si, že Tetris to nepřekoná, takže nechal bych to možná spíš tady takhle vzadit, určitě. Za Wolfenstein, ty vole, worst day na streamu, hmm, zajímavý nápad. Já bych dal spíš jako, obecně, pre S1, to je chcípák, ale Ondra má špatný typy vůbec. Kluci, já vás vlastně nebudu poslouchat, já bych to dal za Prince of Persia, klasicky, jo? Je to lepší, než prehistoric Stolikytnička, jo? Je to legenda. Tak, máme tady další hru, Xenon dvojka, hele, pro ty z vás, co neví, je to standardní, vole, verze počítače, vole, střílečky, že jo, DOS game. Vrkněme na to, jak to vypadá, Mega Blast, jo, hrajete za vrtulníček, vole, otáčíte se, střílíte. Jako ve finále ta hra zabaví, jo, tam máte boss level, že jo, jedete bomby, kámo. Když se na to mrkneme, já bych tomu dal poctivý reakční Dčko. Ale zabaví to, je to odkaz na legendární hru, ale nic extra světoborného. Buďme hodní a zdravím Vejfuka, který dorazil úplně pozdě na stream. Dáme tomu standardní reakční Dčko a dáme to za arachnofobii. Je začně, je to 200 vlastně Dčko. Teď tady máme další hru. Hexagon, kluci. Tuto tu hru jsem měl celkem rád, byla taková logická, takže se mrkneme Hexagon, DOS Games, ať víte o co jde. Je to jedna z nejpropracovanějších her ever, že jo? Takže klasicky jste tady byla, množili bomby a. Byla to jedna z má logických her, rozvíjela nějaký, nějaký schopnosti, že jo, nějaký možnosti. Já díky tomu bych to dal jako Bčko. Jo, jako je ta hra je dobrá, ale není to taková střela, jo? Je to takový, jako když hraješ vole dámu, jo, trošku přeskakuješ, jedy bomby. Dčko. Kluci, vy jste byli hlupáci, hrali střílečky, kluci. Pejte, to se si dá trašit, já jsem nechal 15 minut streamu. Výborně, Roman, já zvládl to skvěle. A že ty tier ty, ty, je neoriginální segment, co si vymyslel kromě dalších šachů. Nemyslím si, že to je originální segment, ale myslím si, že to je dobrý segment na streamy. Pomohl mi s tím Píťa TV, který dělá CZSK reakční kauzy. Takže content na stream je to geniální. Někteří lidi se s tím stotožní. Já osobně bych to viděl na Bčko, kluci. ale Bčko. Prostě, vole, se si tě nechtě. Já bych to dal buďme hodní, dal bych to na Bčkando, jo, normální Bčkando a asi bych to dal za to Sim City, protože z taková střela to nebyla, jo, je to jen taková oddechovka na zahrání. Teď tady máme další pecku. Ski or die. Ty vole, hele, legendární hra rovněž, vole, prostě pro ty z vás, co neví. Ski or die, DOS game. Sledujte to, kámo, ty vole, tady se ale já to dám, já bych to dal jedno za žená, S game, prostě jedno. Sledujte tu, hele, sledujte tu, tu bytovou hudbu. Tu tu, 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 Jo, klasicky, vole, teď máte snowboardis, můžete tady, vole, jo, pojďte se, 360, ku můžete dát, vole, jumpovat, jo, přebrat, vole, ptáka. Kámo, dáme na další, pak tady máš krom snowboardu, tady máš, jo, klasickou reakční koulovačku, že jo, střílíš borce, ty vole, mastíše koulema. Jo, jednoznačně bomba, ty vole, pak tady máme další krom snowballu, tady máme, sk jo, skid downhill from the hill, ty vole, a ta hudba, vole, kámo, to jsou vzpomínky, To jsem rád vždycky často, že jo. Jo, teď tady klasicky můžeš dát na Aleše Valentu trojitý to s rutem, hele, čekuj to. No, to je chcípák, vole. Co jsi to se skákal, brácho? He, to se nedivím, že dostal taky chcípácký, vole, body, vole. To jo, to se nedivím. Tak, a co tady máme ještě k tomu dál? Jo, sížděčka, vole, v gumových kruzích, že jo, kde si borce píchal vidličkou, klasicky reakčně. Hele, kluci, je to krátká hra, díky tomu bych to nehodnotil jako takovou střelu. A Dal bych to na Esko. Ale až na ten konec seznamu. Normálně, reálně, jakoby klidně až za toho poldu, Jo? Ale buďme hodný, dáme to tady za poldíka. Nebo před poldu, Za poldu nebo před poldu. Pište za, nebo před. Jo? Podle toho se rozhodnu, co tady bude víc. Takže příští týden, ráční týden, šachový zahání. Bráško v Radfule, bylo by to fajn, ale tak odborný šachista nejsem, abych to tady mohl hodnotit. Takže si spíš pusti genetmástra Hikaru, který, hele, máme zatím třikrát za, jednou před, ještě chvilku počkáme, když tak si pust Grandmastera Hikaru, který dělal tady tenhle ten rozbor. OK, hele, za, nejvíckrát za, tak dáváme za. Další tady máme Dangerous Dave in the Hunted Mansion. Kámo, možná to z vás neznáte. Dangerous Dave in Hunted Mansion, klasicky, nebo Manzionen, jestli chcete být italský. Sledujte, hele, tady klasicky za střelce, máte životy sbíráte bomby, střílíte zombíky. Kámo, první zombí hra asi ever, vole. Jo, můžete střílet nahoru tady v rámci těch průchodů. Zombíci na vás padají. Můžete se schovat na krabici. A sledujte, čekujte, ale čekujte ten detail, jo. Sledujte, jak bude začne kropit. Vidíte, Zpětnej ráz, zpět ráz. Kámo, tahle se hra mě velice bavila. Pro ty z vás, co to neznají, tak je to takový duke, -duke ale kratší. Díky tomu bych to nedal před Duke Nuke, dal bych to jednoznačně na asi Ačko kluci a dal bych to až tady rozhodně, no možná za Lemmingse, na, na finish, na finish Ačka. Myslím si, že fair na poslední místo Ačko. Jo kluci, máme tady další hry. Máme tady Doom. Doom. To si myslím, že vole nemusím ani představovat. Do dneška jedna z nejúspěšnějších herních sérií ever, že jo, začínala jako dosácká hra. Takže tady Longplay Ultimate Doom, na 600 fps, jak dýpek to hraje, Myslím si, že když bych to měl srovnat, ta hra, ta hra je mnohem, mnohem lepší než co jsme tady měli, než jsme tady měli vlastně jak Dynablaster, tak Wolfenstein 3D. Doom je jednoznačný s -tier list a asi bych ho s čistým svědomím dal i nad Transportikun. Jednoznačně, jednoznačně a shodli jsme se tady, že to je prostě S1 a takhle. A Violko, měj se hezky, dej si sprchan do reakční, zítra raní, no, nes, nezávidím ti to. Dokoukej pak lidi zbytek streamů, tady už budou jenom reakční šachy, probereme poslední hru a můžeme to tady uzavřít, jo. Za Wolfika z 13, lepší feeling, souhlasím, že to dává ten lepší feeling. Jako, hele, kdybych, ten, kdybych se ne, neřídil trošku, jako vy, podle chatu, tak já dám skorč bych dal na první místo. Právě, možná bych ho dal nad prehistorika. Dám ho nad prehistorika, protože tu hru mám rád. Kámo, tuhle z tu hru si dovedu představit, že si dám s reakčníma kolegama, prostě, že dáme 200 levelů, ty vole, dáme si třeba 4-5 hráčů plus dalších 4 počítače, jo, dáme tam ty tanky, co mají tu trojty střílení a pojedeme Scorch art ty vole, 100 levelů klidně. Tak, abo to by mě fakt bavilo, ty vole, Ta, já jsem to miloval, to byla to taková tahovka první a úplně pecka. Pejdu na první stranu, protože ho rozjedeš i na bramboře. Tak jo, může být, no. A máme tady poslední hru Sonika, kterou popravdě já jsem Sonica nikdy nehrál. Přiznám se, že jsem takových cípák, Vím, že to potom bylo i na konzole několikrát, že jo, Sonic the Hedgehog, ale ta hra je rovněž legendární, má ve světě jméno, že jo, když se brknete, tak to vypadá takhle, že jo, klasicky za Sonika, klasická, vole, Mario styl hra, jo, máte tady, tady Sprintera. Kluci, souhlasíte se mnou, že v rámci toho, že máme hlavního moderátora tohoto streamu Sonika, tak si to zaslouží. s list. Jednoznačně. Jednoznačně. To je prostě s listek dělaný, ale kam ho teďka prcnout. Transporty musí být první, nepřekonatelná hra. Hele, Jasko, souhlasím taky, ale prostě musíš brát taky v potaz, že to dům ty lidi hrajou radši, že jo. Děláme tady takový standardní reakční seznam. Takže Sonika jednoznačně Eskandos, ale kam ho fláknout určitě lepší jak Skir or Die, protože v rámci té legendovosti určitě lepší jak Polda, lepší jak Leon King, ale nemyslím si, že to je větší legenda než Tetris. Souhlasíte, nesouhlasíte, je mi to bůst. Takže přátelé, tohle to by byl ráční sek, znám všech her. Nespomněl jsem si Just Rabbit, kámo, na to jsem úplně zapomněl, ale myslím si, že to je spíš už pak na tom, ne? Na Windows 95. Quake tam taky možná byl, no. Ale těch her je spousta. No, všechny se nešli udělat, že jo, vem si, vem si, že kolik, míst, kolik, času nám to zabralo a já hlavně jsem všechny na tom počítači neměl, vem si, že tak, když jsem prostě koupil dosácký počítač od někoho, přetálo se pár her na disketě, něco bylo z časopisu, těch her jsme tolik neměli, víš co myslím, takže já sám jsem třeba hrál více her, ale nevěděl jsem ještě, jak některý získat, jo, Dungeon Keepers taky pamatuju, a GTAčko, nevím jestli bylo na dosáčku, ale já si pamatuju, že jsem hrál pak už u kámoši, co měl lepší počítač, ten měl GTA 2, takže takže jako rovněž legendární hra. Ale tohle to by byl finální seznam, tak se můžete prohlídnout, pro ty z vás, co vás to zaujalo. Pro ty z vás, který jste jeli na bázi nostalgie, ukápla vám takhle reakční seza, tak pecka. A myslím si, že tohle by mohlo být byl krásný závěr streamu. Přejdeme na standardní reakční šachy. Dáme buletos, zahrajeme si prostě pohodičku a vidíte, že jsem tak trošku jako intelektuál, takže dáme minutový šachy, pojedeme bomby, kluci. Pak samozřejmě můžeme dát pár posledních dotazáků a schutí do toho. Hele, pojedeme, hráli jsme na šachovém streamu, Borec teda, vole, nějaký záhadným způsobem čeká. Na šachovém streamu jsem hrál za Černý, jsem hrál Skandinávii, takže si myslím, že ji můžeme klidně občas i dát, když, když budeme hrát za Černý. A Borec zahraje E4, že jo, klasicky. Jinak tady týpek asi zaspal, takže nová, nová, minutovečka. A jdeme na to, hele, Borec to nehraje, tak zabereme klasicky střed reakční. Budeme hrát trošku jinak, tady si to pošefíme takhle, tak vyvineme Figurosos, ale máme to úplně na hovno po pozičně a on to má teda taky na hovno. je to takový standardně vyrovnaný a jedna čas je na čase to poté prolomit nějakým pěšcem, klasika, jo, nebudu to zase tak komentovat, měl bych se spíš soustředit na rychlost hry jako takový. Tak, výměna figuroček, dáme rošádu. Tady zatím v pohodě, on má zdvojený pěšce, takže tady bych možná měnil toho střelce, který tady bude velice nebezpečný. Tak, hele, hmm, pum, uvidíme, jak to pošéfí. Dobrý, dobrý, tak, přesuneme porca. Pecka, stáhneme dozadu. 30 sekund s Lukajdem. Ale dneska nebudu hrát proti lidem, jo. Dneska to nechám normálně na pohodu. Hmm, OK, tohle vypadá fér. Získali jsme materiálos. Uh, tohle je zdarma. Myslím, jo, je to zdarma. Takže cajk. Ta dáma byla gratis, Neviděl jsem jí bráško. Tak, ale dáme tady ráští šach, si myslím, že to nemá jak pošefit. Možná teda, že by stáhnul koníčka. Uh, zajímavý šach. Jsem kam se stáhne. Myslím si, že nemá moc kam extra. Teďka uvidíme, co dál. Tady zautočíme na věž, protože nám nic lepšího nové nezbývá. Uvidíme, jak to po šéfí Co? O, předsunul se, takže tady, bum. To z mé strany nebylo moc moudrý, tady jsem měl radši stáhnout, ale střelce, protože by mohl vzít, že jo. A jsme na čas, soupeř se vzdal, nevím proč se vzdal, asi, asi jsem vyhrával, OK, jdeme na další party. Necí vždycky bude zapíše, dáma byla gratis. Bracho, když hraješ bullet, tak se soustředíš na úplně jiný věci a nevidíš tolik těch chyb, že jo? To takhle zkrátka bývá. Jdeme dál. Ale třeba se, ne, ale máme možnost zahrát standardního reakčního vole. Tak. Tak jak jsme to hráli na streamu. Čestě, ale teorii, žádný sraní, že jo? Rozvineme koníka. A pohodis, pohodis. Tak, myslím si, že tady můžeme takhle pěšce. Rozvineme střelce, teď bude používat asi, vole, jo, stáhneme, stáhneme tady borca. Klídeček, žádný spěchando. Dáme si tady premů, ten je safety premů. Jop. Otázka tady, jestli brát, já si myslím, že ne, že je zbytečný, dal bych tady rošádis a pohoda. OK, OK, tady si myslím, že už se vy... By... No, hele, tohle, tohle není špatný tah, tady mu ohrozíme, vole, jop. Se dal čekat. Teď jsem trošku si rozdvojil pěšce, což samozřejmě může být nevýhoda. Tak, rozvineme koníčka. OK, OK, tady nic, tak si to možná takhle pohlídáme. Nevím, jestli je to top move, ale je to nějaký move, kluci. Zpátky. Uvidíme, jak se to rozvine. Tak, myslím si, že bychom tady mohli, mohli, ale uvidíme, jestli to bude brát. Já si myslím, že to bude brát. A tak. Tím jsme si to pošéfili, tak uvidíme, kam to bude. Tady předsuneme věž, ať to máme pokrytý. A uvidíme, hele, kam to povolí. Jop, jop, jop. tak, předsedem tady pěšandáka. Hmm, zajímavý, zajímavý. Asi tady nemám lepší tah. OK, může být. Tak, to je chcípák. Ty vás jsem slepej nebo idiot? Ow, oh, ow, oh, oh mála jsem to pojebal. <laughs> tady nevím, jestli byl nejlepší move z jeho strany, vole, to řešit pomocí, pomocí toho, jak to udělal, že jo? OK, výměna, cajk. Tady to pozičně celkem v prdeli, ale může být. A jop, šachandos, předsuneme tady, bum, ale zatím časově to je dobré, v rámci možností, ok, ty vole, tady to má frajer, vole, pošéfený, takhle, šach, hmm, au, prohlásme na čas, pízi, pízi, jdeme na další party, kluci, takže doufám, že vás to baví, standardně jako mě, <laughs> Jinak Freddy Krígel teďka hrává šachy, tak to je fajn, že hraje šachy, aspoň něco, vole, k něčemu je užitečné, víš co? <laughs> Aby jsme borcovi nedakládali. Tak, jdeme na další partie. ale zabílí, ať máme taky konečně změnu, že jo? Pojedeme své standardní hráčtí zahájení, tý vole, pek netýl takže jede celkem jako akčně. Tady tohle to je vždycky jeden z těch lepších můvů, hele jo, tady má Fryer udělat jakoby reakční blanderis, takže pohoda. Rozvineme tady koníčka, teda věžando, dámu a tak dále. <kly> Potom samozřejmě, když by někdo chtěl, tak může udělat reakční rozbor na to, jak to hraju, že jo. <kly> vidím, že si ukradl knedlíčkový masku jako trofej, máš pravdu, zebral jsem mu to normálně z jeho paží, že jo. Jak bylo v tomhle, ne? No, oh, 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 vidíme, no, asi takhle. Tak, a tady ohrožujeme, vole, ohrožujeme výsledek, že jo. Bitcoin už roste, bráško, tak to jsi Bitcoin master, jsi tady zase klasicky zarobil na Bitcoinu. To pochopitelně ceníme, ale tak, tady vyvineme střelce, myslím, že dobrý. V rámci možností uděláme tady klasický tlak na tady tohle z toho pěšca. Ale zatím pozičně dobrý, časově taky dobrý. Otázka je, jak si s tím, vole, poradíme do budoucna. Já si myslím, že bych tady mohl standardně, ale rozdvojit. Jo, a tady, tady zdvojíme tyhle věže, vezmeme tohle. On by neměl být problém. A, tak, ale tady ohrozíme klasicky, vole, dámu. Si myslím že je dobrý move, o, Ok, to jsem přehlídl, stává se, <laughs> i nejlepším z nás. No, tady máme šachando, jak se s tím poradíme, vezmeme střelce, to není z takový problém, ty vole, úplně. Máme furt dvě věže, takže jsme klasicky, vole, pán prstenů. Oh, wow, oh, oh, tady uděláme takovýhle triček, stáhneme koníčka, pohodička, schováme se tady za věž, až nám dá druhý šach, což si myslím, že nedá, protože to máme lídní střelce. A jestli do čeho investuješ? Pracho, já investuju do YouTube, víš co? Jako když to řeknu blbě, tak investuju jako do YouTubeka. Ne jako přímo, ale v rámci možností. Ty vás sudebil, jsem tady měl nechat, ale trošku ten ráší blender schován das a myslím, že tady, když dáme šach, tak to bude vyřešený. Šach, šach, šach. Tak. Oj, tak. Ty vás teď dostanu mat. Ha! Teď jsem utekl takzvaně hrobníkovi z lopaty. A děkuji Ondrovi samozřejmě za 20 korunový vole super chat a za 80 korunový super chatos. Mále jsem to přelídl, protože jsem byl soustředěný typicky ryze na šachy. Dáme ještě další party, zatím se daří, si myslím. A dáme tady standardní ráští zahájení, že jo. Uvidíme, jakým se způsobem s tím popereme. Tak, pohodička, žádný vole, spěchání. Není tohle úplně do pozice, ale může být, že jo. Mohl si mu dát už rovnou mat, prosím tě, mohl, ale toho jsem si během bl blicu nevšiml, nejsem kde plaster Hikaru, abych viděl všechno kluci. Jo, může být. Tak, vyvineme tady pěšce, vylíš úplně k ničemu. O, tady to fixnul frajer, tak já bych tady přesunul reakční věž na Bajerovu pozici. A tady bych přesunul druhou věž na pozici, a tě mám i na středu. Máme tady ty figurky trošku nahňácený, takže myslím si, že je na čase trošku to tady pročistit. A zajímavý, tak. O, OK, když toho střelce tam bylo docela zbytečný brát, ta věž tam byla v lepší pozici, může být. Tak, střelat zpátky, tak, OK, nevzal to, což je dobře. Bylo by to potom horší. Jo, tady se dal čekat, že prorazí tímhle s tím pěšcem, tak to uděláme takhle na chcípáčka. Pokud si teda všimne toho, že mu tady ohrožují královnu, všiml si to, šikovný kluk. Tak, teď jsem zvědavý, jak potáhne dozadu. Klasicky, o, oh, šikovně, tak, zdvojíme tady pěšce, pohodička. <coughs> Zatím, hele, zatím jako by to není zas tak bídný, jo. Není to žádná extra výhra, ale není to zas tak úplně v prdeli, jo, kluci. A šikovně je borec, tady zautočil klasicky. No, mohl se brát toho pěšce, no, ne, ale nevím, jestli to bylo z výstrany úplně jako top move, ale může být. A pecka. Tyba, teďka otázka, jak to brát, no. Asi takhle pěšcem, si myslím, že nejrozumější. Zatím ale zajímavá partie, jo. Jako jede, jede se tady hodně, vole, hodně jako na výkonnost, no. Tak, pojďte. Ale tak, Borec to rozdvojil. My si tady zabereme tuhle stup část. Hmm, zajímavý obětování z jeho strany. Myslím, že si to přehlíde borec, tak, pošéfíme. Tady rozdvojíme a myslím si, že zatím dobré, tak. OK, hele, sleduj to. Dobré, máme další rační vítězství. Kluci, dokud budu vyhrávat, tak pojedu, jo. Nula hrubek, 8 chyb, to si myslím, že je dobrý na bullet. <laughs> Hráčší výhra se počítá, přesně tak. Na čas je to vždycky nejlepší. Ale tak týpek hraje klasickou cípačku, vole, London, že ho zdechlej, který nikoho nezajímá, tak... London je jakoby hodně, hodně, solidní zahájení, ale pro většinu lidí si myslím, že to je dost nudný, no. I, i jakoby ty, ty šachoví experti se na tom shodují, že, že to je víceméně jakoby těžce o ničem, jo. Tak, rozvěneme pěšce, tady nehrozí žádný brikule, koníka do akce tady zabráníme tomu koníkovi zase do bok, akce a tak dále. Teďka víceméně nevím, co udělám, tak jenom pohnu s královnou, aby nebyla nuda. Tak, vezmeme zadarmo pěšce. Jo, tohle je výborný, z mí strany si myslím, že good. Uvidíme, jak, jak, si s tím klasické ráště poradí. Zajímavý z jeho strany, musím že mohl vzít to volný pěšce úplně na pohodičku. O, já tady stáhnu, stáhnu tady vole frajera. O, jo, vezmeme, uděláme long castle, zatím jako dobré. Tady mi teda vysí pěšec, snad si toho nevšimne, myslím si, že si to nevšiml, takže good. <laughs> na druhou stranu by sice vysel pěšec, ale pak by tady přišel v koně, že jo? což je taky pro Seros. A hele, jako v pozici v pohodě. v rámci možností. Teď bych tady trošku přetočil toho, toho chcípáčka, tak zautočíme na střelce i na dámu. Myslím si, že můžeme přesunout pěšce zase do akce a zpátky vrátíme Tady střelce, tady zautočíme na pěšce volného, vezmeme, utočíme na navěšku, stáhneme. Tady furt vysíte volný pěšec, tak ho tady posunu dopředu, vezme si ho. Ou, oh, reakční šachandos. Hmm, vezmeme. Ou, oh, tak. Myslím si, že tady. Není problém. Tady, nevím, jestli je to dobrý move, ale tak může být. Tak, pff, jo, no. Uvidíme, uvidíme. Tak, dopředu. Dopředu, schutí do toho a půjde o tom. Myslíš, že dá za šach? Dál šach. Bojí se. Ty vole, jsem to zachcípal. Hele, z jeho strany blunder. Klasický reakční. Bum, ohrozíme věž. Královnu. Tady má jedinou variantu a to je se klasické rášně vzdát, Vole, myslím si, že dobrý. Tak, myslím, že tady, když přijde pak šach, tak se vezmeme věž. Dobré. Vyhráli jsme na body, jdeme dál, ty vole. Zatím se daří, kluci. Jdu zpátky na svých 1500 elo. Jo, jakože chtěl jsem být 1500 elo, kluci, protože jsem od něj přišel, jo. Takže Teďka pojedeme vole normálně speedrun na největší Elo ever. Tak, tak, tak. Pojďte kluci. Ale tak to, to jsou partie. Vole, to je rychlost vole. Bum, pojď měň to. No, no, dobrý, rošáda ne, by si je úplně dobrá v této pozici, ale může být. Tak. No, to je ten dobrý, to jsem neudělal nejlíp. Ale dobré. Ty vole, to jsem to dobře zablandroval, tak může být, že jo. Chyby děláme všichni, takže i ty, i, ty, i ty lepší z nás. Tak, tady stáhneme Věžandos. Myslím, že je moudrej Hele. Tohle ti vypadá dobře, jo. Čekuj to. Čekuj to. Hmm, takhle. Tak tady nehrozí žádný brikule. Čekuj to, hele. Teď tady hrozíme ráčním šachem a docela kritickým. Právě si to všiml. Šikovný, není to úplný troubos. No, dobře, dobře, dobře. Tak co teď? Předsuneme věž tady. my si ohrozíme to od střelce. <coughs> Borec není slepej, takže good. Uvidíme. OK, OK. Hmm. Pš, ne, ne, ne. To, by mi střelcem. To je škoda velká. OK. Tady takhle. Jsem zvědavý, jak se to pošéfí. Myslím, že to pošéfí takhle. Šach. Vezmeme koně. Ale na čas zatím dobrý, jo. Teďka můžeme klidně zpomalit, jo. Borec tak nějak neví, vole, či je, takže. Takže i když jsem na to materiálně hůř, tak teď se zasekl a, a vždycky výhra, že jo. Takže tak. Dneska bych na 2KL. -o. Může být, může být. To je nekonečný s tím, když neprojde 1000 her, no jasný. Hele, vyhrál, vyhrál, Borec byl v horší pozici, ale záhadně se vyhrál na, na, na čas. Jdeme na další partii, vole. Zatím máme takzvaně reakční štěstíčko, jo. Štěstí přeje rychlým a ne připraveným, vole. To si pamatujte, že to je základ u boletu. No, jo. No. Zatím ale tak toto zahání co hraju, je relativně solidní, víš co, že je takový pomalý, jo, není tak agresivní, to znamená, že i prostor pro ty chyby tam není poté takový, by tak velký, což je, si myslím, že plus. Tak, tady přece jenom pěšce, jo, to asi, že bude brát. Hmm, z jeho strany zajímavý, tak tady mu dáme takhle hráčního góla, myslím si, že vezme, o, oh, bál se, bál se, bál se, tak, tady zautočíme na, na toho, jo, chcípáčka. Hmm. OK, takhle znova na páčka zautočit, teď vrátí zpátky koníčka. Pojď, on neví s ním. Tak, tady si pojistíme nějaký ty vole kdyby to zabíral, že jo, když to máme pojištěný i těle s tím No, no, ale teďka otázka, vole, jak s tím že buď to rošádu, anebo já bych byl spíš za to, že bych dal long castle, ty myslím, že tady vole určitě lepší varianta. Ne, moc, ale malečko lepší, že jo. Tak, Tady to fixneme, aby tady nebyl nějaký brikulose, po případě tady pak zaberem tohle. Hele, zatím jsem pozičně spokojený, tak. Tady si myslím, že je dobrý měnit. Mm -hmm. Tak posuneme, tady ať tady můžeme používat, vole, manévrovat s tím cípáčkem. Takhle. Jop, jop, jop. Tady utočíme na volný pěšce, šup, neviděl to, vezmeme ho. Teď tady vlastně máme možnost, hele, dáme to zpátky, takhle, tak. Co ten Metin? Hele, Metin si myslím, že nikdy nebude. Ta hra už je vole dead, kámo. 100 let, 100 let dead. Tak, vezmeme tady zadarmo, zadarmíko. Tady dáme koníčka. Ty vole, to máme reakčně pošéfený. Kámo, vítězství jak víno na čas. Ty vole, oni nechtějí, abych na tom streamu skončil. Oni chtějí, abych měl 1500 elo. Jdeme dál, ty vole. Myslím si, že tady Vratful Gangster si tady normálně mačká bambitku úplně vzrušením, ty vole, jak tady zatím vole reakčně vítězím. Jo, to jsem samozřejmě přehlídl, tady ten klasický hráční bladr, to se občas stane, protože jsem zbytečně byl moc rušný a... a zase na druhou stranu tady máme volný, volný okínko, což si myslím, že není nikdy na škodu. A myslím, že tím koněm někam půjde. Jo, šel s ním zpátky, to je rozumný z jeho strany. Hoď. Hmm. takhle. Good, teď to vypadá dobře, máme otevřenou pozici, že jo. Prej metin dead, je to tak, metin je dead, vole. a kdo říká opak, tak je hlupák. Takhle, ale sleduj to, Čekuj to, jak to vymyslím, kluci. Kluci, teď sledujte st strategii. Hmm, chytrý z jeho strany určitě, jasný. Uh, takhle, hele. Čekuj to, čekuj to. Teďka vyhraju z toho reakčního střelce. 100%. Už to cítím tu výhru. Mimochodem jsem ho měl v vítězství tak jako tak, jo. Protože tady bude teďka přijde o královny sos. Takhle. Čekuj to. Hmm. To bude dobrý z mé strany. Myslím si, že dobrý, ale tuž. Má tady bude sacrifice jak zmetek, ale čekuj to. Kámo, mi netvrd, že tam nepadne mat. Ten tam padne jak nic. To bude normálně gol na mlín, takzvaný. Ale. O, oh, šikovně bar, bastard jeden. Tak, tady zautočíme na něj takhle. Vezmeme mu toho reakčního koně možná. Bum. Ty vole, tak. Šach. To už uhrajem na čas, sleduj to, vole. To bude na čas jak víno, vole. Bum. Myslím si, že dobrý. Takhle přece jenom pěšce, tady nehrozí nějaký brikulose. Jo, cajk, tady zpátky. Hele, Voda nám blín ty góle, prosím tě. Čum, jak je blbec super naivní a hloupej, ne? Tak, myslím si, že dobrý, tady pojď, berem, ty vole, pozor. O, takhle, ty král, sleduj Grandmasterovský pohyby, sleduj to. Čekuj to, ty vole, pojď. Hm, takhle, takhle. Ha, ha, ten je úplně v prdeli, kámo, ten vůbec neví, či je, ty vole. Ten neví, kdy se narodil, klasicky, hele, čekuj to. Jop, Další výhra ty vole na reakční rychlost, jo? Nejsem nejlepší šachista, ale jsem rychlý šachista. Kluci, ten stream nekončí, jdeme dál ty vole. Máme tady 114 diváků, kteří jsou žaví na reakční šachy ty vole. Aktuálně nejlepší content na mém streamu jednoznačně. I když šachový streamy jsou méně až než GTAčko, což se dá pochopit ty vole. Pum, tak. Teď to vezme, hele, sleduj ho. Ne, nevzal to, OK, tak to využijem. Zajímavý, že to bral, že to bral tým koněm. To si myslím, že není úplně best move. Ale tady vezmeme volný pěšce reakčního. On není volný, protože on tady zabere potom pěšce na, na, na tom G, G2, že jo. Tak, ale uděláme. Jestli hmm, když si to debil nebo šéf, tak to uděláme takhle. GTA 5 někdy bude, ale asi ne, hele, já hraju jenom takhle starý hry, prostě legendární, víš co ale chápu, že by to dávalo smysl hrát do budoucna prostě hry, co jsou sledovaný a úspěšný, že i ty streamy byly sledovaný. Ale to by musel streamovat prostě nějaký úplně top vle, highlight, jakože extrémní počet hodin, jo, streamovat to třeba i na tom kiku. Hmm. Zajímavý, zajímavý. Ale dáme tady, tady dáme věšku. Tady dáme takhle. A vyměníme střelce jednoznačně. Tak, tak. Tak, uvidíme, jak se s tím poradí Šulda. Good, good, good. Uh, ty vole, teďka nevím, jestli mám vzít toho volného pěšce tady. Ne, asi ne, asi stáhneme, ale zautočíme zava na, na, koně, jo? Ty vole, to je vůl. Ten je vůl. Tak, čekuji šach. Ty vole, takhle. A tady nám hrozí matandos. Jo, hrozí. To bude mat, to je mat, to je v prdeli, kluci. To je v prdeli. jak čekáš, mi ho dá. V poslední vteřině mi ho dá. Ty vole, slepý, ne? On, chce uhrat, on to chce uhrát, on chce na remízu, tak je debil, teď tady má matou věží, ty vole. A nebo to dělá schválně, ale teď dám, jop. Remíza, opakování pozice, to není prohra, kluci, jde se dál, ty vole. <laughs> A sledujte, jak, jak ty lidi, lidi jsou úplně hloupí, ty vole, jako ne, nepůjdu si pomoct, vole. Tak, koníka, aha, takhle. Tak, hmm, okay. Takhle, šup, super. Tady koně vyvinem oh, Jo, to byla chyba z mé strany. A dobrý, nevšiml si toho. Už že tak, ty vole. Hmm, takhle. Tady to vypadá dobře, tady to vypadá dobře. Tak. Čumek si toho nevšimne. Čumek z tak toho střelca volně vl přijde. Čekuj to. To program. Hmm, zajímavý. Co teď? co tohle, cípáku? Co tohle, ha? Co s tím uděláš? <kly> to je nevíčí je. Tak, vezmeme střelce zadarmo. No, není zadarmo, protože tady přijdeme o tohle střelí, jáše, nevadí. Tak, Zatím to má dobře hlídaných cípák, což je jako určitě problémis. Myslím, to vezme, e, jo, musíme měnit, tady volný opěšce, zdvojíme věže a dáme tady, hele, tady se schyluje kráčtí muhatu, jestli si toho týpek všimne. Uf, oj, no, no, ne, to nebyl byla drupe. Takhle. Takhle. Ale, čekuj to, teď by dáš jak si myslím. Nedal, to je vůl. Takhle. A tady hrozí ráčtí mat. Tady hrozí. Oj, tak. To pošéfíme, neboj se. Hmm, takhle. Takhle, to vrátíme zpátky. Hele, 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 hale. On to vrátí zpátky. Opakování pozice, remíza. Dobře, uhrál jsem to na remízu. Lepší, než drátem do boka. Jdeme dál, kluci, jdeme dál, ty vole. Hele, podzim nekončí a hra taky ne, tak. Ale jako dneska se mi bulletu relativně daří, jako v rámci možností to není zase tak jako špatný, jo. Vyšáhnout věž, prosím tě, neraď, neraď, vole, bych chtěl vidět tebe, vole, v minutovým buletu, vole. Sám to hraješ jak ponocnej vždycky. Jsi <laughs> to měl vyhraný. Nevím, uh, počítače tvrdili, že remíza, vole. Tak já nevím, co jsem měl klasicky vyhraný. To je vlastně debil. Jo, si toho nevšiml. Good. Ještě to tak. Oh, no ano, máme tady prohru, tím končí tento stream. Děkuji vám všem za účast. Hele, máte ještě prostor pro nějaký reakční dotaz, kluci, jestli něco máte na srdíčku reakčním, tak určitě to můžete vypálit. Bylo mi ctí tady zmínit tři reakční koblížky, kterých zkrátka vydělávají na českém internetu. Je to úžasný, je to skvělý. Počte, že si říká vytáhnu, vyšáhnout věžku. OK, OK. <laughs> reakční prohra. Můžeme se na tu party pak někdy podívat, jo. Klasicky si udělat rozbor s Magnusem Karlsnem, aby si viděl. Ale nikdo nenapsal dotaz, nemáte co na srdci. Mějte se hezky, byl to pěkný stream, až jsem se z toho klasicky zapotil. Děkuji všem, co přispěli v superchatu. Samozřejmě Violka, Ondřej. Lotr, co posílal i na stream Elements peníze, takže super kluci, byl jste fajn, mějte se hezky a čus.